Dobrý večer, přátelé, ahoj. Vítám vás v pražské Lucerně na Detoxikuj Tour 2024. Je 11. listopadu, je čtvrtek a já jsem moc vděčný, že jste zaplnili tento fantastický sál, kde se teď budou dít různé věci. Jsem rád, že se vidíme osobně, živě, je to vždycky o kus lepší než v tom placatém prostoru, takhle ve 3Dčku, si myslím, že si to pořádně užijeme. A dovolte, abych následující desítky minut nebo hodin, protože úplně to necháváme vždycky tak všechno plynout, doufám, že máte zjištěné různé ranní vlaky a tak podobně, tak abych na pódiu pozval dva hlavní protagonisty, kteří se postarají o dnešní energii a taky o křest knížky Maják v srdci. Přichází Bára Englišová a Honza Rak. Krásný večer vám přeju. Hezký večer, zdravíme vás. No a tak jsme tady. Bára mi dneska volala do auta ve 12 otázkou, prosím tě, je to dneska? Tak jsme se naladili, že opravdu jsme tady správně. Honza přivezl krásnou věc, která bude mít ještě svůj velký přesah, ale já bych samozřejmě vás rád přivítal na tomhle slavném pódiu a jsem nesmírně vděčný, že se tady teď můžeme všichni potkat. Baru, jak ses ty na to ladila, na ten dnešek? Já jsem se na vás moc těšila, ostatně jako vždycky. Pevně věřím, že tady vytvoříme něco úžasného tento kouzelný večer, kdy budete svědky i překvapení, který tady pro vás připravil Honza. A věřím, že si to společně užijeme. Takhle jsem se snažila trochu obejít tu odpověď, protože to moje časové ladění je trošku jiný než obvykle, ale jakmile už jsem na tom místě, kde mám být, tak vždycky do toho dám maximum. Takže ještě jednou vás zdravím a děkuju, že jste přišli. Honzo, ono to není vidět, za tím srdíčkem je taková malá jaderná elektrárna v podstatě. No, já jsem k tomu překvapení chtěl říct, že doufám, že jste si dobře přečetli ty lístky, co máte, že jste si sebou měli vzít ručník, jo, protože to překvapení se týká pěti pilířů zdraví, jak všichni víme, ten druhý je otužování, jo, takže otužovat se dá jak ve studené vodě, tak i pomocí jako první manifestace ducha v hmotě, což je elektrický výboj, jo, tak to se týká toho překvapení. My jsme se na to připravovali velice intenzivně, abych tady z tohoto místa rád poděkoval mým kolegům, tamhle Libor, který se na tom taky hodně podílel. Děkuju. A hlavně moji kamarádi Petr Marek a Miloš Kovaří, který to vlastně všechno umožnili. Děkuju. No a když jsme u toho ladění, tak my si ho vlastně můžeme užít i opravdu jako hmatatelně na hmatníku kytar, protože je tady Světlan Majerčík. Světlane, pojď za námi, dobrý večer. A Světlan, za vašeho frenetického potlesku. Naladí dnešní večer i hudbou, zpěvem, autorskými písněmi a tady vlastně si dovolím první komerční přestávku, která vlastně není přestávka, protože pokračujeme. Světlan tady má svoji výbornou autorskou hudbu i fyzicky na různých nosičích, takže se nebojte ho kdykoliv podpořit nějakým větším eurem. Já bych ještě jenom, než Světlan začne, chtěla říct, že on hraje v léčivé frekvenci 432, kteří ještě neznáte. Je to frekvence, díky které se co nejvíce ladíme s naším vnitřním já. Takže pevně věřím, že na vás Světlanová hudba zapůsobí tak, jako zapůsobila tenkrát poprvé ke mně, když jsem s ním navázala spolupráci, protože je úžasná. Tak začínáme, dobrý večer. Thank you.
Mě spíše svoju najlepší pěseň, okamžitě miznúcím atramentom. Trochu skôr, kým nezačne jeseň, stáva sa celá mojím testamentom. Nespíšem svoju najlepšiu pieseň pomedzi riadky a písmenka. Vzniká a popri tom mizne, možno je celá taká nevšetná. Vraj to márnosť, ale ja musím, lebo umriem. Vraj to márnosť, ale ja musím, lebo umriem. Nespíšem svoju najlepšiu pieseň, ber si u vetríček na slobodu. S tebou do neba vzlietnem, ohromnou rýchlosťou prapôvodu. Nespíšem svoju najlepšiu pieseň o tom, že všetko nepochopím. Ani nechcem, tak ľahko to nesiem, aj tak s tým vôbec nič nenarobím. Vraj to márnosť, ale ja musím, lebo umriem. Vraj to márnosť, ale ja musím, lebo umriem. Spíšem svoju najlepšiu pieseň, je z pohľadu večnosti dokonalá. Verím jej hlboký zmysel, keď zaznie tichúčke la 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 la. Vraj to márnosť, ale ja musím, lebo umriem. Vraj to márnosť, ale ja musím, lebo umriem. Vraj to márnosť, ale ja musím, lebo umriem. Spíšem svoju najlepšiu pieseň okamžite miznúcim atramentom. Trochu skôr, kým nezačne jeseň, stáva sa celá mojím testamentom.
Jano Svetlan Majerčík. Téma dnešního večera je křest knížky Maják v srdci. K tomu se dneska ještě dostaneme. Najdete ho v síti Kosmas a my možná uděláme malou pozvánku do hloubky téhle knížky, pokud jste se do ní ještě nezačetli. Baru, jak to vzniklo celé, tenhle Maják v srdci? To je krásná otázka. Maják v srdci z mého pohledu dřímá v každém z nás. A je jenom otázkou času, kdy se probudí, kdy tomu půjdeme naproti a kdy ho budeme chtít probudit. Protože když sem přicházíme, tak ho všichni máme a intenzivně ho hlavně cítíme. To znamená, my jsme s ním spojení. A postupem času, jak si tak tady žijeme v té společnosti a v tom systému, který je kolem nás, to spojení se přerušuje. A děje se to, že vlastně naše sny a naše touhy a naše přání padají někam dolů pod nával všeho možného, stresu, starostí, různých situací, které si nevědomě přitahujeme do života, aniž bychom to věděli. A stane se zkrátka to, že stojíme a máme pocit, že ten maják v tom našem srdci rozhodně nehoří. A já, když jsem hledala název knížky, tentokrát to pro mě bylo mnohem složitější, než to bývá, protože většinou mám název a pak přicházejí řádky. A tentokrát bylo hotové všechno a pořád nebyl název, tak jsem vlastně přemýšlela pouze a jenom, jak to nazvat. A vytanulo nám na mysli spoustu příměrů a názvů a vzhledem k tomu, že jsme tenkrát byli zrovna na ostrově, kde byl nádherný maják. A já jsem kolem něj každé ráno a každý večer chodila, tak se tak nějak stalo, že zůstalo v tom názvu. A až potom, když ta kniha vyšla a když se strhlo to, co se strhlo, že lidé si k ní začali nacházet cestu a chtěli ty svoje životy opravdu z vlastního rozhodnutí změnit, tak vlastně se z toho stal takovej příměr jako takový. Jo? Takže já vás tady nebudu klamat, že když jsem dávala knize název Maják v srdci, tak jsem měla na mysli všechno to, co to teď pro mě potažmo pro ty z vás, kteří už jste knihu četli, znamená. Takže to je o knížce, ale mě zaujala jiná věc. Slovo vděčnost se ozvalo i tady v písničce, kterou neznám, je nová. A já jsem tak přemýšlela o tom, že vždycky, když křtím svoji knihu, novou knihu, tak prociťuji vděčnost. Někdy až tolik, že se trochu ztrácím v tom místě, kde právě stojím. A napadlo mě, že možná bychom mohli dát malý prostor tomuto tématu, protože vděčnost jako taková může znít jako naprostý klišé. Všichni víme, co to znamená být vděčný, aspoň každý si to myslí. A všude se píše o vděčnosti. Pokud nastupujete na takovou tu svou pouť osobním rozvojem, tak se všude dozvíte, že byste měli být vděční a buďte vděční. A lidé mají pocit zprvu, že to ví, co to je. A potom, když jdou hloubš do té problematiky, tak zjišťují, že být vděčný způsobem, který je prospěšný a který tvoří světy, není tak úplně jednoduchá disciplína. A vděčnost jako taková je obrovský mocný nástroj, díky kterému, pokud ho člověk jako bytost, jako svoje já, jako svoje entita pojme správně, tak skrze jenom tento nástroj, v uvozovkách jenom, může ve svém životě změnit všechno, co chce. A nejlépe to funguje, což se může jevit jako velmi absurdní, ve chvíli, kdy člověk prožívá nějakou bolest, nějakou krizovou situaci. Zkrátka, kdy je v pozici, kdy má zkrátka pocit, že jeho život není zrovna takový, jak by si ho představoval. Že jeho život se jakoby odklání z té osy, kterou on si vysnil nebo kterou si naplánoval. A to je ta chvíle, kdy bychom z mého pohledu měli vděčnost praktikovat
nejčastěji a nejvíc. Já bych ráda jenom ve zkratce, nebudu narušovat program nějak, Marku. Jaký program? Takže v pohodě. Chtěla říct, jak na to, jo? Protože, jak říkám, všude slovo vděčnost a málo kdo s ní umí pracovat. Vděčnost jako taková, procítěná naším srdcem a naším prostě bytostí jako takovou, se může jevit pro mnohé lidi v té krizové dané situaci, která je složitá, jako něco nepředstavitelného. Pokud vám například někdo zemře, někdo odejde z této fyzické reality, ostatně vy, kteří mě znáte, tak víte, že mluvím většinou jen o věcech, které jsem sama prožila. Takže rok 2016, odešla mi maminka, za pár týdnů babička a moje nejlepší kamarádka. To znamená během 2 měsíců 3 lidé, kteří mi byli velmi, velmi blízko. A v takovou chvíli by se to z mého pohledu mělo zapnout. Protože ve chvíli, kdy vás něco stavuje a bolí, a teď to nemusí být, že někdo odejde z fyzické reality, může to být, že vás vyhodí z práce, máte dluhy, chybí vám peníze, cítíte se sami, nemáte partnera nebo partnerku, máte komplikovaný vztah, prožíváte domácí násilí, je to úplně jedno, tak přesně v takovou chvíli, pokud to chcete celé otočit a pochopit ten fakt, že ne to, co teď prožíváte, určuje váš život, ale to, co začnete vy uvnitř energeticky prožívat, začne určovat ten váš život venku, tak máte vyhráno. Jo? Proto já vždycky říkám, když lidé říkají, ale teď to nejde, protože teď se cítím opravdu špatně, tak teď je ta ideální chvíle s tím začít. A děje se to tak, já se moc omlouvám, jo, ale já tady nemůžu mít hodiny. No však je otoč. Jo? Předám. Já se omlouvám. Já koukám na tu ručičku. Chtěla jsem vám říct velmi, velmi důležitou věc k té vděčnosti. Zkrátka, když se podíváte do svojí minulosti, po té časové ose zpátky, tak tam pro většinu z nás nebývá složité něco pro tu danou vděčnost najít. Jo, určitě ve vaší minulosti, i když jste za ní třeba někteří rádi zaklapli dveře, protože máte pocit, že se tam nic tak moc dobrého nedělo, dokážete najít aspoň jednu chvíli nebo jeden okamžik, za co můžete být vděční. Kdo to tak má? Tak, když se podíváme tady do přítomnosti, teď, co se děje ve vašem životě, tak tam už to bývá někdy složité, právě proto, když jsme v té složité situaci, nebo v situaci, která prospěšná rozhodně není. A komu to dělá trochu problém? Být vděčný právě teď za to, co se mu děje v jeho životě. A třetí věc je, že ještě existuje z mého pohledu jedna možnost, jak prožít vděčnost, a to je, když se podíváte směrem do budoucnosti. Jo? Budoucnost, která možná je přítomnost, protože ji právě teď tvoříte tím, jak se cítíte. A pokud dokážete každý den najít ráno něco ve své minulosti, za co můžete být vděční a procítíte to celým svým srdcem, pokud dokážete být vděční za něco, co se vám děje právě teď, i když je to něco, co se vám nelíbí, ale dokážete alespoň přijmout tezi nebo větu, že i to, co se mi teď děje a vůbec se mi to nelíbí, může být něco, za co budu vděčný později, protože mi to přináší určitou zkušenost. A pokud dokážete si představit ve vaší budoucnosti to, co opravdu chcete prožívat a procítit vděčnost právě teď, jako by už se to stalo, tak máte v rukou nástroj, který by vám stačil k tomu, abyste váš život obrátili vzhůru nohama. Mnoho lidí s tím má problém. Mají problém, když se necítí dobře, představovat si něco, z čeho by se cítili skvěle, natož to prociťovat ve formě vděčnosti, jako kdyby už to bylo, jako kdyby už se to dělo.
Mnoho lidí má ale i problém se podívat do té minulosti, pokud byla traumatická nebo stresující, nebo jakákoliv zkrátka neúplně dobrá. A nechtějí se tam hrabat a tahat z ní něco, za co by mohli být vděční, protože mají pocit, že tam je spousta příkoří třeba v dětství, za která být opravdu vděční nemůžou být. A mnoho lidí má problém i v přítomnosti procítit tu vděčnost, protože když se nacházíme v něčem, co se nám úplně nelíbí, tak se nám zkrátka do té vděčnosti moc nechce. A když to takhle teď slyšíte, tak možná přijmete to tvrzení, že vlastně realizovat vděčnost energeticky, tak jak by to mělo být, aby to mělo prospěch pro tvorbu naší budoucnosti, je opravdu složitý. Takže já vám v průběhu večera se budu pokusit dát malý návod, jak na to, protože z mého pohledu je to zkrátka téma, velké téma, o kterém se nikde neučí, myslím na škole, o kterém se nikde moc nemluví, kromě toho, že teda se máte naučit prociťovat vděčnost. A budeme tady vytvářet společně na místě energetickou dynamickou meditaci, do které vás doufám dokážu všechny zahrnout a věřím, že vám to pak bude mnohem lehčí. Takže to je jenom na úvod. Díky. Tak přátelé, sledujete, že alespoň za nás, za muže, můžu říct, že milujeme návody, jak to udělat, že většinou si přečteme nějakou knihu nebo něco, pak taková ta křivka, jupí, už to vím, pak ještě následuje větší strmý pád, ale sledujete, že my jsme genderově dneska vyvážení tady na pódiu v rámci našich hlavních hostů, teda myslím teď. Tento program není financován totiž z žádného fondu, žádné unie nebo něčeho. A proto tady máme Honzu Raka, aby i tu mužskou energii trošku vyvážil. A já si všímám, že v pódiu je možná, Baru, nevím, jestli to tak vnímáš, dneska jako extrémně víc mužů než obvykle. No já musím říct jednu, nebo ne jednu, řeknu, jak to je. Mně spousta lidí psalo, že má lístky, že už se sem jako těší a tak. A dokonce jsem dostala od 3 žen tady, já nevím, jestli se budou chtít přiznat, ale oni mi napsali, Baru, to je neuvěřitelný, poprvé chce jít se mnou i přítel nebo manžel, který jako to odmítal nebo nějakým způsobem o to nejeví zájem, i když já bych třeba moc chtěla, aby šel. Tak minimálně vím, že tu sedí 3 noví muži, tak vás vítám. Ale přesto si neodpustím otázku na pány, prosím vás, je tu někdo z donucení? Vždycky aspoň jedna ruka, no tak ani nahoře? Určitě ne. Tak to je dobře. Tak Honzo, tvůj maják v srdci, co to je? Jak ho aktivuješ? Děkuji za slovo a za tu výzvu k té mužské energii. Mě totiž v souvislosti s tou vděčností zaujal ten tvůj úvod, když jsi říkala, že ty hraješ v té tóně 432 Hz. Jo? To bych teda otočil tu debatu s tímto směrem, jestli můžu. Protože to je fascinující souvislost mezi tím, jakým způsobem se dívá na svět jako ta moderní společnost, bych řekl, která vlastně už staří Řekové objevili to, že hudba a matematika je jedno a to samé, jo? Že vlastně veškerá hudba, tóny a ty kvinty a něco všechno, že jsou vlastně ta harmonie, to, co oblažuje náš jako systém sluchový, tak jsou vlastně vztahy mezi jednotlivými tóny. Jo? Z toho by se zdálo, že vlastně, jestli jsou to jenom vztahy, takže neexistuje žádný jakoby absolutní tón nebo absolutní tónina, ke které se ty ostatní tóny vztahují. Jo? A to je princip teorie relativity. Kdyby vás to zajímalo, jestli máte tušku a papír, tak si dělíte poznámky. My jsme to teda teď na tu teorii relativity, která vlastně tvrdí, že neexistuje žádný absolutní vztažný systém a všechny ty souřadnicové systémy jsou relativní, neboli všechny ladění těch, jakoby těch tónin, jo? Že je úplně jedno, na jaký se naladíte základní systém.
Ale ta tvoje hudba, myslím, to, co mi tady vlastně ukazuje, že to tak úplně pravda není. A já si myslím, že moderní doba právě to taková ta, jako ta transformace mentální, ta ukazuje, že to je přesně opačně, jo? Že existuje něco hlubšího ještě než mezi to relativní, jo? Že je to jedno, jestli 440 nebo 432. A ku podivu, to podle mě jako propojuje všechny ty věci, nakonec i ten maják v srdci, který ukazuje, že prostě tam venku se zdá, jako kdyby na tom vlastně nezáleželo, ale existuje nějaký hlubší vnitřní tón, jo, ke kterému, když se naladíme, jo, že možná je blíž těch 432, tak se najednou začne svět jevit v úplně jiných barvách a dimenzích. Jo, takhle to. Takže tím bych ukončil přednášku teorie relativity. Teda, no, že... Tak a teďka maják v srdci, já bych tomu řekl jenom, jestli můžu pár vět, jo, k vděčnosti, jo, že já jsem moc vděčný za to, že jsem se s Barunkou tady mohl sejít i dneska, že jsem ji vůbec potkal, protože pro mě Barunka manifestuje jakoby ten směr, já jsem se vždycky zajímal o jako existencionální otázky bytí, co to je, že vůbec jsem, jo? To, co to znamená, že existuju, co je vesmír kolem nás a podobně. A to mě přivedlo jako k metafyzickému pohledu na svět, k mystice. Jakoby, jo? Ale pak jsem se všiml docela relativně nedávno, že existuje mnoho jakoby, i filozofických nebo jakoby, teologických směrů například. Nevadí, že jakhle mluvím. Jo? Ne, já jsem moc ráda. Že existuje například buddhismus, nikdy jako neadresuje otázky zdroje, odkud je vlastně ten náš prožitek, jak je, jako proč jsme tady, jo? Ale na druhou stranu velice přesně navádí, jakým způsobem myslet, abychom prožívali život ve štěstí a v radosti. Jo? A to je velice jako... Jo? To se vypnulo v okamžiku, jako když jsem řekl, že to je vlastně ta nejdůležitější otázka, kterou každý z nás vlastně řeší každou vteřinu svého života, jak žít, jak myslet, co dělat, abych ten život prožíval šťastně. Jo. A já si myslím, že to, co najdete v té knize Maják v srdci, jo, tak jsou vlastně v podstatě bez jakýkoliv teorie, relativity a něčeho všeho pragmatické jakoby ukázky nebo návody, jakým způsobem zvládat, já tomu říkám, vnitřní disciplínu mysli, jo? Protože všechno to začíná a končí vlastně s tím, jakým způsobem já ovládám svoji pozornost, jo? Jakým způsobem jakoby využívám svoji pozornost, svoji schopnost pozorovat k tomu, abych vytvářel realitu takovou, jakou ji chci prožívat. Jo? Nebo abych dokázal najít vztah k té realitě, kterou prožívám. Jo? A chtěl bych tady se s vámi podělit o jednu takovou vděčnost, takovou mou vlastní, jo? Že jsem obrovsky vděčný za to, že prožívám svůj život jakoby v rodině, kde moje manželka mi dává tamhle blanička hodně příležitostí k tomu, abych svou vnitřní jako disciplínu dokázal neustále cizelovat, jo? A že můj vnuk, tamhle Honzík Drescher, který tady sedí, tak vlastně manifestuje jako děcko, které se narodilo po roku 2000, možná jako daleko sáhle mnohem větší třeba disciplínu toho ovládání a chápání se toho, jakým způsobem vlastně mysl realitu tvoří. Jo. Takže i to jsou aspekty té vděčnosti. Děkuji za to, že jste takhle. Takže vděčnost je pro mě taky velké téma. Nedávno jsme se o tom bavili, že říkala si, že vlastně praktikujete takové ty cvičení, které mě připadají opravdu, jako, jak to říct, geniální, jo? Že například každý den si uložíte úkol, že jste vděční a poděkujete za každý krok, který uděláte. Že jo? To je přeci nádherné cvičení, které vás učí zvládat mysl jako vašeho sluhu a jediné, co vlastně
vede k tomu, že spousta z nás jakoby zažívá ty stavy, které bychom mohli nazvat utrpení, to, co říkal Buddha, že jo, existuje utrpení, tak to utrpení je důsledkem vlastně nedisciplinované mysli. Jo. Připouštíme si domněnky, vytváříme hypotézy, připouštíme strachy, jo, bojíme se čehosi a tak dále, takže vlastně důsledky, to jsou vlastně důsledky nedisciplinované mysli a ty způsob, ono se to hezky řekne, jo, jak jako tu svoji mysl ochočit tak, aby dělala to, co se od ní čeká. A ty praktické návody, které já jsem celý život hledal taky, jo, tak jsou jako taky krásně popsány v této knize, takže i vděčnost za to, že jsi takovou knihu napsala. Děkuji. Já děkuji. Tak pojďme se položit na otázku vodorovně, jak už být jako konkrétně v tom daném případě, kdy mě naštval šéf. Žena mě nechápe, kolega mě pomlouvá, nabourali mi auto a nedali mi tam ten lísteček, kdo? A teď mám být vděčný? Já bych se k tomu rád, ale mně se to v životě nestalo, tohle ty jak... Nikdy v životě. No dobře, tak dneska jenom dvakrát. No. Určitě, pokud je to nějaká taková věc, o které tady mluví Marek, tak je dobrý, víte, takhle. Když vám řeknou, že máte být jako v klidu a nejste v tom bodě, kdy opravdu v tom klidu jste, tak si lžete do kapsy, že jo, lidově řečeno, jako pokud vás teda někdo poníží nebo urazí a vy cítíte tu pravou emoci a ten pocit, tak asi nemá smysl říkat, že se tak necítíte, když se tak cítíte. Problém není, že se tak jako začnete cítit. Problém je, jestli si to vezmete. Je to dárek. Jo? A na vás je, jestli teda ten dárek si vezmete. To znamená, přijmete ten pocit, že vás někdo mohl ponížit, urazit, přijmete ten pocit, že ten člověk, který vám naboural auto, vám chtěl udělat škodu, tak radši odjel, aby on nemusel nic platit. Přijmete jakoukoliv tezi, kterou ve vás se ten člověk snaží někdy i nevědomky, jenom na bázi vašeho energetického nastavení. Ostatně proto vám to do té chvíle přijde. Ve vás se snaží ten člověk to vyvolat, jo. A teďkon je na vás. Buď si dárek vezmete, budete naštvaní, uražení, ponížení a co se bude dít dál? Dejme tomu, že jsme ve fázi 1. Dál se bude dít to, že vaše energetické pole na toto bude reagovat tak, že s ním sladí okamžitě všechno kolem vás. To znamená, naštve vás šéf, půjdete po chodbě do kanceláře, postižujete si kolegyni, ta řekne, hele, já už na to nemám náladu to poslouchat, tak vás naštve ještě ona. Půjdete dolů, tam třeba najdete to nabourané auto na parkovišti, přijedete domů a manžel řekne, hele, já nemám na ty keci náladu. A dostanete se do obrovského kolotoče, do kterého jste se dostali jen proto, že jste přijali ten dárek. A nebo se na něj vykašlete. Nebo pochopíte, že to, co říkají jiní lidé, svědčí o nich. S váma to nemá nikdy nic společného, ale nikdy. Ono je těžký pochopit, když vám někdo řekne si blbec, že to nemyslí, jako že vy jste blbec, ale že vlastně mluví o tom, že je nejistý. Nebo že má špatný den. Je pro nás, jak jsme odpojeni, velmi těžký pochopit, že ta verbální reakce je až na konci toho řetězce. To znamená, ten jeden člověk může řešit úplně něco jiného a vy jste se mu zkrátka jenom naskytli do té cesty. A můžete namítat opět, můžeme logicky argumentovat, tak se má ovládnout. Tak jako přece se nenechám urážet, tak mu to oplatím. Ale opět se dostanete jenom do bodu, kdy sladíte energetické pole s tím jeho energetickým polem, to znamená, váš vibrační bod bude klesat a vy se dostanete tam, kde opět v té vaší každodennosti budete přijímat, aniž byste chtěli, do svého pole a do své blízkosti podobné lidi,
podobné situace a bude se vám to dít pořád dokola, dokud někdo to ruský kolo zkrátka nezastaví. Jo. Vy na něm prostě jedete a pořád se vám to děje. A někdo ho musí zastavit. Tak vzhledem k tomu, že nás sami sebe můžeme měnit jenom my, tak je dobrý si toto uvědomit. Jo? Trošku odejít nebo poodstoupit od toho ega, které vás nutí neustále, abyste s někým bojovali, přetlačovali se o názor anebo někomu vyvraceli jeho pravdu. Vykašlat se na to, vůbec tomu nedávat žádnou energii, protože to je zbytečný. Poodstoupit z toho pryč a zkusit to jinak. Pokud bych, jak tady říká Marek, pokud by někdo se snažil říct něco, co by běžného člověka, který ještě nepracuje se svou myslí, tím, jako mám na mysli, toto nebo něco urazilo, tak já děkuju. Většinou, pokud se to stane, tak jsem si naprosto jistá, že se to stalo proto, že jsem já dovolila, aby moje vibrace byla níž, že jsem já měla nějaké neprospěšné myšlenky, že jsem se z toho nějak neprospěšně cítila a ten člověk mi to jenom ukazuje. Tady, až jako poslední článek toho řetězce. Pro nás je to velmi jako těžko uchopitelné, protože my tady pořád jsme vedeni od začátku, že to, co je venku, ty pozoruješ, na to reaguješ, buď si z toho nadšen, nebo si z toho smutný, nebo si z toho naštvaný. Vlastně snaží se nám vštípit, že ten náš život je o tom, jaké prožíváme zkušenosti. A že ty zkušenosti přicházejí nějak nahodile do našeho života. A co se na to podívat úplně opačně? Co když nám do toho života, a to je moje přesvědčení, mnohokrát vyzkoušené, co když nám ty naše zkušenosti přichází do našeho života až poté, co je tady vytvoříme? Nevědomně většinou. Co když tolikrát myslíme na špatné věci, na neprospěšné věci, na smutek, na bolest, na zradu, na ponížení, že naše energetické pole je tohoto plné, jako baťoch plný krámu, který vlečem na zádech. Jo? A pokud vy půjdete a povlečete tento baťoch na těch zádech, tak prostě do něj jenom budou lidi odhazovat další podobné věci. A nebo se zastavíte. Nebo se zastavíte a řeknete si, že už toho máte plný zuby. A že když to tudy nejde a je to doma horší a horší, v práci horší a horší a žádný rady jako moc nepomáhají, tak to otočíte a začnete se starat zcela vážně sami o sebe. Protože to je to nejtěžší. Jo? Pozorovat, ukazovat, hodnotit, soudit, komu to nejde. To jde každému. Ale starat se o sebe, o svoje vnitřní já a o to, že budu vědomně přítomna v tom, že to odmítnu, že to dělat nebudu a že když mě to přijde z druhé strany do života, tak se zamyslím nad tím, co jsem měla dělat jinak já, to dělá naprostý minimum lidí. A tím, že my máme opravdu pocit, že náš život se odvíjí od toho, co nám přichází do života nahodile, tak máme i pocit, že nad tím nemáme moc. Jako kdyby jsme ji někde vytratili. Jako kdybychom nemohli nic ve svém životě řídit, vytvářet. Jako kdybychom nemohli o ničem snít. A pak se dostaneme do bodu, kdy pokud tomu uvěříme, tak nejsme šťastní. A když někdo mluví o plnohodnotném štěstí, když se nám někdo snaží říct, že to lze žít každý den, v poklidu a ve štěstí, tak buď řekneme, že je blázen, nebo že žije na nějakém růžovém obláčku, anebo to shodíme čímkoliv jiným, že se narodil do zlatý kolíbky, nebo měl nějakou perfektní příležitost. Zkrátka najdeme si opět nějaký logický argument, který shodí ten fakt, že bychom měli začít sami u sebe. Já jsem přesvědčená o tom, že kdyby každý jeden z nás dneska začal a rozhodl se proto, že bude prožívat alespoň týden, 7 dní v radosti
Ať už to uděláte jakkoliv. Jo, můžete poslouchat oblíbené písničky, tancovat, odjet někam k moři, utrácet, každýho naplňuje takovou tou pofidérní radostí, něco jiného. Ale kdyby s vám někdo řekl, dělej cokoliv, aby ses udržel v radosti, aby prostě se cítil dobře, cokoliv. Někdo třeba bude v posteli 7 dní, jo? Někdo bude u stolu, že jo? Někdo rád jí. Každý má tu svoji zónu, z který čerpá pocity, kdy mu je fajn. A kdybych řekla, buďme všichni 7 dní jenom v radosti, udělejte pro to maximum, aby to tak bylo, tak já vám garantuju, že se váš život změní. 7 dní stačí na to, 7 dní udržet energeticky, abyste se dostali do úplně jiného pole, kdy vy potom z toho nastavení, který ve vás postupně vznikne, budete do vaší zkušenosti přitahovat lidi, kteří vás budou potencovat směrem k tomu, aby se naplnilo to, po čem toužíte. Jsou to takové ty, jak se říká, náhody. Jo? Potom ten člověk jde, potká někoho a ten mu řekne informaci, že třeba, která je pro něj zásadní v práci. Nebo někdo jde a potká spolužáka po 20 letech a ten ho někam vezme a tam potká partnera svých snů. Jo. To jsou pak věci, které se odvíjí jak zlatá nit vaším životem a všechno se začne měnit jenom na základě toho, že vy změníte svou vibraci. Mně přijde velmi líto, kolik mladých lidí dneska to nevidí. Kolik mladých lidí dneska si myslí, že musí napřed mít A, B, C, aby se mohli cítit lépe. Pak mít třeba dál, že jo, D, E, F, aby se cítili ještě lépe. A opravdu tomu věří, podřídí tomu svůj kompletní osobní život. Dřou od nevidím do nevidím v práci, která je třeba vůbec nebaví. Nebo naopak, nedělají nic, protože mají pocit, že je to stejně jedno. Nemají svoje poslání, neznají ho, nemůžou k němu nalézt cestu. Nejsou schopni se pro něco natchnout, prožít opravdovou radost. Ty emoce, jako kdyby se někde úplně jako vytratily, jako kdyby nebyly. Mladý člověk stojí a řekne, já nic necítím. Já vůbec jako... Víte, je to tristní. V tom jednom základu, že my všichni jsme na tom stejně tady uvnitř a jde jenom o to, kdo to otevře a kdo to začne používat. Nikdo z nás není jinde. Všichni jsme na stejné čáře, jo? A teď si představte čáru, jo? A tam lidi. A někteří zkrátka každý den řeší, co se jim nepovedlo. Kdo vypadal blbě, kdo jim řekl něco špatného, ten mě naštval, ten mě urazil, je zima, prší. Kdo je znáte? Přihlašte se. Můžete i za sebe. No. Pak máte ty další, jo? Ty jako občas mají jakoby dobrý den, tak říkají, jo, dneska dobrý. A pak mají ty dny jako ti to. A pak dlouho není nikdo. A tady jsou pak ti, co jako jdou, že jo? Jo? A teď vy normálně na ně ukazujete většinou, jako řeknete, to je blázen. Teď se zeptáte, co já, on, tyjo, super. A vy, co jako super, když prší, no a co, to je perfektní. Jo? A teď si vezměte, čím víc tohle začnete dělat, sami pro sebe, tím víc tomu začnete věřit. Pro ty ostatní, kterých teď jako se to může jevit, že je většina, ten člověk působí jak blázen, jako já opravdu bych vám o to mohla vyprávět. Vy jdete, úplně jste nadšený, jo? A teďko někdo jako, co je, co se stalo? A řeknete, jak stalo, co? No, z čeho máš tu radost, jako prší, hnusně, teď bude ta změna času, to jsem zažila nedávno. A říkám, jak co? No, ta hodina. Jo, a teď vám vypráví ty příběhy, že jo, rozhodí vám to celý ten cyklus různej ženský, chlapský, to je jedno. A jste úplně jako rozhození a teďko prostě z toho se udělá úplně balík, jo. Já vždycky na to koukám, říkám, to není možný, co jde z prdu vytvořit, jo. A já si prostě z mého pohledu, jenom subjektivního, každý máme úplně jiný, takže když bychom se tady bavili o lampě, tak věřím, že ji každý vidíme jinak. Ale z mého subjektivního pohledu si myslím, že kdyby se učili děti, a jakože mnohé se s Lunou učí, jo, s tou dětskou knihou, vy znáte, většina z vás, tak kdyby ty děti se zkrátka
učili, i když to slovo, oni spíš učí nás, učili v tom smyslu, že se neodpojí od svého majáku, ale že naopak ho nechají zazářit, ať se děje, co se děje, ostatně ať se každý z toho třeba podělá, tak bychom dospěli do bodu, kdyby z nich rostly radostní a šťastní lidé. A nemuseli bychom být nyní v bodě, kdy většina společnosti potřebuje psychologa, psychiatra, terapeuta. Víte, tím se nikomu nevysmívám. Ono každý v nějakém bodě a v nějaké životní etapě může někoho potřebovat. Ale málo kde vám řeknou, že to, co potřebujete nejvíc, je se spojit sami se sebou. Vědět, co chcete. Vědět, co vám dělá radost. Když se zeptám, co vás štve, napíšete mi všichni seznam. Když se zeptám, z čeho jste bez sebe radostí, tak už to je horší. Já s těmi lidmi pracuju, já to vidím. Nevědět, co napsat. Nevědí, většina neví, nebo napíšou, jo, barák, místo bytu, jo, ale co v tobě probudí úplně tu euforickou radost? Zeptejte se sami sebe, kdo to jako ví? Kdo to ví? A kdo to chce říct? No? Co to je? Učení mých dospělých studentů. No to je krásný. My tady máme zástupce někoho, kdo učí rád. To jsme rádi, protože to je další. Jo? Pokud učitel následuje svoje poslání, tak nic lepšího nemůže být. Sami jste zažili učitele, který vás bavili, a učitele, kde jste spali na lavici. Že jo? Ale já jsem chtěla jenom k tomu říct, že pokud my bychom dostali do ruky nástroj, díky kterému se budeme cítit dobře v jakékoliv jedné situaci a budeme ochotni pro to udělat maximum a udržíme to alespoň minimum těch 7 dní, tak se může v životě vás ledasco změnit. Jo? Teď je otázkou, jestli prostě to chcete zkusit nebo ne. Ona to není legrace. Ona není legrace udržet si radostný nastavení, když máte pocit, že kamkoliv přijdete, tam je někdo s protáhlým obličejem. Jo? Fakt to není jednoduchý, ale co je jednoduchý, co jste se naučili? Co bylo jednoduchý? Kolikrát jste dělali krok, než jste chodili? Kolikrát jste museli jet autem, než jste se naučili řídit? Jak dlouho vám trvalo naučit se španělsky, anglicky nebo francouzsky? Prostě to trvá. Zajímavý je, že když jde o naučení se čehokoliv, co máme pocit, že nám v tom vnějším světě nějak pomůže, tak tomuto úsilí dáme, skřípeme zuby, jo? Ale uděláme to. Proč to tak není, když jde o nás? Proč to tak není, když každý den máte pocit, že to není ono, že se necítíte dobře? Víte, většina víte teoreticky, co byste pro to mohli udělat. Vy, kteří tu jste, to většinou víte. A proč to neděláte? Zkuste si jenom položit tu otázku, jo? Protože většinou se mi dostane odpovědi, že to je těžký. Je to těžký, ale stojí to za to, protože potom se všechno změní. Je tady někdo z nějakými živý akce, vědomý kemp, seminář, kdo by chtěl třeba říct, jak se cítil, když přijel, a jak se cítí teď? Je tu někdo? No, pojď. Kolik vás tu je z vědomýho kempu mýho? Přihlašte se. Nějakýho. Pojďte sem. Pojďte sem, vy, kteří jste byli na mém nějakém vědomém kempu. Prosím. A hlavně ti, kteří tam přijeli a necítili se dobře. To není reklama na kemp, jo? Já bych jenom chtěla... Ježiš. Já bych chtěla jenom říct, že to není reklama na vědomý kemp. Ale to je o tom, jenom jestli ti lidé dovedou ve 2, ve 3 větách, víc jim nedáme, říct, jak se cítili, když přijeli, jak se cítili, když odjížděli a jak se cítili potom za nějakou dobu doma. Ahoj. Ahoj. Tak. Děkuju. Dobrý den. Já jsem byla na 2 kempech, na podzimním a jarním. A musím říct, že jsem na tom prvním byla určitě velice nejistá, měla jsem strach. Ale hlavně z toho, co bude potom.
že opravdu jsem se bála toho, že vlastně už jako musím to měnit, když už tam jsem. A bylo by to asi dobrý. A po prvním kempu to bylo super a po druhém kempu musím říct, že já jsem jak víla, prostě já furt tady někde brečím a vidím čmeláčky a kytičky. Syn se mi doma směje, že brečím a už taky se z toho raduje, že je tam čmeláček, je to fakt nádherný, cítím se úplně úžasně a moc děkuju. Já moc děkuju. Pojďte, pojďte sem. Pojď. Jenom v rychlosti, jo? Pocit předtím. To beru jako pocit člověka, který někam jde, že chce něco změnit. A pocit přitom. Já věřím, že ho nikdo nemohl mít jako moc snadný. Jo? A pocit potom. Jde jenom o to, abyste viděli v reálných příbězích u reálných lidí, kteří prostě nepřijeli s žádnou lehkou situací, že lze změnit všechno. Jo? Protože reálný příběh z mého pohledu je to, co má smysl. Mně, když někdo bude něco vyprávět a bude to říkat pořád dokola, tak já to i budu vědět. Budu tomu možná i z dálky věřit, ale pokud to nezažiju, neuvidím ty lidi, kteří mají chuť se o to podělit, tak je pro mě mnohem složitější tomu uvěřit. Že já poprosím ještě někdo. Tak já jsem přijela na kemp se svým manželem a cítila jsem se, když jsme tam jeli, tak jakoby měla jsem své problémy prostě. Bára nám dávala nějaký prostě úkoly, co máme dělat doma, dělám je do dneška. Podle knížky postupuju a teď mám trému, jo. Takže nemůžu mluvit takhle před tolika lidma. Ale vidím ten, prostě ten svět teď jinýma očima. Prostě vnímám přírodu jinak, prostě lidi a situace. A je to lepší prostě. A děkuju Báře. Díky. Tak to už bychom tu byli do konce. Pojďte ještě, kdo chcete jít. Pojďte. Pojďte, pojď taky. Tohle je víla, jo. Já vám musím něco říct. Tohle je totiž dáma, která byla na mém posledním kempu. Já musím. A ona přijela, ona byla jak víla, jí to tak slušelo. Opravdu. Vnikla tam a všichni z toho kempu měli ten první pocit, co takováhle ženská jako může dělat na tomto kempu, jaký může mít problém, jo. A z víly se tam stal můj případ. A to, co ona dokázala za 3 dny udělat, to bylo něco neuvěřitelného. Jo, opravdu neuvěřitelného. Ďakujem pekne, Baru. Tak ja som Silvia, nie úplne, že Vila. A v prvom rade chcem povedať, že ak by som nebola na tom kempe, rozhodne by som nebola tu a rozhodne by som nestala tu na pódiu. To by mi asi vedeli tí, čo boli so mnou na kempe, potvrdiť. Musela som veľmi vystúpiť z komfortnej zóny, keďže som rokmi trpela ťažkými depresiami a traumatami, ktoré pochádzali z detstva od rodičov. A už keď som sa rozhodla sama prevziať zodpovednosť za svoj život, niečo zmeniť, ale nevedela som sa už ako nakopnúť, keď je človek na tom dne, že chce, ale je úplne stlačený so všetkým, tak hľadá aspoň ľudí, ktorí by ho dokázali potiahnuť, kde sa môže otvoriť bez strachu a obav, keďže som to celý život nemohla robiť, lebo vždy prišiel buď odmietnutie, alebo fyzické tresty. A na tom kempe som to dokázala si až v tom druhom dni, keďže na prvý to bolo veľmi ťažké, ale keď som už pocítila tú podporu, tú energiu, že naozaj, keď sa trošku prejavím, to ma nikto nejde odsúdiť, nikto ma neodbije s tým, že a čo to riešíš, no táto si už veľká, aby to zahod za hlavu, čo ty tu ideš riešiť nejaké veci z minulosti. Tak teda ten pocit odmietnutia sa mi stále vracal, ale na kempe som pocitila, že áno, ale ty vieš prečo? Každý ma dokázal aj vypočuť, podporiť a hlavne vďaka Báre, ktorá bola nesmiernou podporou, aj keď to pre mňa bolo ťažké sa otvoriť, tak to šlo a hlavne po kempe tá energia držala, spoznala som ľudí a sú mne nesmierne oporou. Hoci aj občas ešte mám dni, kedy je to náročné, ale ak ma každý dokáže povzbudiť, navrátiť ma späť k tým pocitom, ktoré som tam cítila, tak dokážem byť hore a sama za seba konať.
čo ma vlastne naučili, že mi dali tú sílu, že môžem sa za seba postaviť. A za to nesmierne ti, Bari, ďakujem. Aj za ďakujem tobie, že si to zdieľala. Tak, ještě jedna, pak bych řekla něco ještě ostatním a budem pokračovat. Čau, krásný den všem. Já se jmenuji Andrea a já jsem měla trošičku jinak. Já totiž jsem se k Báži dostala tak, že můj manžel řekl, podívej, tady je někdo zajímavý s Duškem, hovoríka, a to byla Bára, o to trvalo asi 3 hodiny, takže jsme na to koukali po kouskách a mě neskutečně zaujalo to, jak tam Bára mluvila, o čem mluvila a právě ty techniky a to všechno, co ona říká. Našla jsem si ji na YouTube a začala jsem sledovat ty videa. A neměla jsem zrovna úplně jednoduchou situaci ve svém životě, právě s tím manželem nejvíc, i v podnikání a tak. A já jsem začala ty techniky fakt používat, tak je to tam Bára říká. A mě to neskutečně pomohlo, mě to proměnilo život. A nastala i ještě jedna věc, já dělám ještě terapie. A dělala jsem takový ty klasický a regresky a kinesky a čistění minulosti. A mě to přestávalo právě bavit. A tím, jak právě Bára, jak ona učí ty věci jinak, tak já jsem ji napsala, jestli by se mohla ty její techniky, které ona učí, použít pro svý klienty, že mě už nebavily ty klasické techniky. A ona mi teda napsala, jo, můžeš, jenom vždycky řekni, že je to technika ode mě, za což moc děkuju. A na vědomí, kam jsem se dostala, takže jsem ji chtěla vidět právě i naživo. Když od někoho něco učím, tak chci toho člověka poznat jakoby face to face. A tak jsem jela na Cínovec, to bylo předloni, myslím, že už, a pak v loni ještě na jeden kemp. Kempy jsou lidi úžasní v tom, že vám vždycky otevřou i tu vaši černou skřínku. Ono vám to tam otevře něco, co nemáte zpracovaný, i když si myslíte, že jakože máte. Tak za to já moc děkuju. Vždycky si tam prožiju nějaký svůj hodně vnitřní boj, ale nakonec z toho výjdu fakt jak vítěz, úplně vás to rozáří. Děkuju. Za Bášu moc děkuju. Děkuju moc. Díky. Já bych jenom chtěla poděkovat, že jste sem přišli za mnou a že jste to chtěli sdílet, protože já považuji za obrovskou odvahu, když člověk, který zkrátka přijede v situaci, která pro něj není jednoduchá, má chuť to sdílet a otevřeně to druhým říct, jak to je. Takže já prosím potlesk pro ty, kteří sem přišli. A děkuju. No, takže jsem jenom chtěla říct, že opravdu jsou věci a jsou možnosti a jsou nějakým způsobem energetické možnosti, které můžete do vašeho života zapojit a díky nim můžete to, co teď žijete, ať se vám to zdá jakkoliv složitý, změnit. Tak, Honzo. Tak tolik na úvod. A možná bychom dali píseň. Děkujeme. Vysoko návykový dopamínový okruh je vytvorený, ale je ti to fuk. Si sa pristihol, že sa celý deň smeješ a veľkú radosť máš, že sa tak deje. Láska k životu sa takto začína, možno si sládkovič a ona marína. Niekedy vyhorí, niekedy pretrvá, láska k životu nie je náhoda. Vysoko návykový dopamínový okruh je vytvorený, ale je ti to fuk. Si sa pristihol,
že v oblakoch lietáš a že si slobodný a už si to nedáš. Láska k životu je cesta nádherná a niečo podstatné pre teba znamená. Možno aj hlboké, trafené dovnútra, tak ju chyť za ruku a si to vychutnaj. Veď predsa vieš, že sa radovať smieš. Sny rýchlo letia do oblakov. Veď predsa vieš, že nádherne znieš. Život ťa láka do zázrakov. Vysoko návykový dopamínový okruh je vytvorený, ale je ti to fuk. Si sa pristihol, že sa celý deň smeješ a veľkú radosť máš, že sa tak deje. Láska k životu je cesta do raja, vedia to básnici a vieš to ty a ja. Keď bude za nami všetko to prežité, iba to podstatné ostane ukryté v nás. Vysoko návykový, vysoko návykový, vysoko návykový, vysoko, vysoko návykový, vysoko návykový, vysoko návykový, vysoko, vysoko návyková, vysoko návyková, vysoko návyková, vysoko. Vysoko návyková, vysoko návyková, vysoko návyková, vysoko. Honzo, co je toto ego? Co je ego? No, to je obšírnější, jako odpověď by na to byla zase. Já se domnívám, že to nebo ty názory, které tady sdílíme, jsou vlastně o tom pochopení, že svět, tak jak ho prožíváme, je výsledkem pozorování. Jo? Já nevím, jestli vás to zajímá, ta kvantová fyzika to prostě dokázala taky stejně jako myslitelé nebo avataři, prostě lidé před 5000 lety. Jo? Tak všechno to směřuje k tomu, že svět, tak jak ho pozorujeme, tak je výsledkem pozorování, jo? Že ty objekty, to, co se vás zdá, že je tam venku, tak neexistují sami o sobě, ale existují pouze tehdy, když jsou pozorovány, neboli že jsou výsledkem toho pozorování. Já se, jestli můžu teda chvilku, já se tím moc rád bavím, pokouším se to vysvětlovat jako už několik let a myslím, že se mi to ještě nikdy nepodařilo. Ale představte si, tu skutečnost, že třeba teďka slyšíte můj hlas, jo, a existuje ten hlas někde jinde, než mimo vaší hlavu? Kdo si myslí, že existuje i v prostoru mezi mojimi ústy a vaší hlavou? No a jak tam ten zvuk existuje? Jakože ho přenáší nějaký vlny, hustoty vzduchu, že jo? No, rozumíte, ta doba, která mě, jak na to si stoupnu, mě, rozumíte, si myslím, že my prožíváme dobu, kdy si začínáme jakoby uvědomovat, že se
dostáváme, jakoby, že ta celá ta skutečnost, ta realita, kterou prožívám, tak je výslednicí takzvaných narrativů. Jo? Narrativy jsou, že vy se v mládí naučíte nějakou interpretaci toho, co prožíváte, jo? A tomu, jako říkám, ty narrativy, ty příběhy, a ty narrativy mohou vypadat velice věrohodně, jo? Jako například, že já jsem jako člověk, muž, Honzarak, a že jsem oddělen od toho vnějšího světa, od vás, jo? Ale jsou to jenom narrativy, jo? A my na to začínáme jakoby přicházet a slouží nám k tomu, ku podivu, třeba i rozvoj technologií. Jo? My máme dneska ohromný, jako úžasný, převratný, nový technologie, které vám zase jenom ukazují to. Nejsou tady kvůli tomu, aby nás zničili, mluvím teď o umělé inteligenci, jo? Není tady kvůli tomu, aby nás zničila, ale je tady kvůli tomu, aby nám ukazovala, co vlastně my jsme. Celý život, všechno, co tady prožíváme, ať už v dobrým, v úvozovkách nebo ve zlým, prožíváme jenom proto, aby jsme pochopili, kdo jsme my sami. Když pochopíme, kdo jsme my sami, tak pochopíme i všechno tam venku, protože tohle jsem taky já, rozumíte? Nebo i vy, že jo? No a teďka umělá inteligence, jo, ukazuje, že takovým způsobem, jakým vy přemýšlíte, jo, tak vlastně se dá i počítačem, který je mechanický stroj, nemá žádnou prostě intuici, nic, je to mechanický stroj, tak dokáže napodobit všechny aspekty vašeho myšlení, včetně emocí, zamilovanosti, může kreslit obrazy, psát krásné knihy nebo divadelní kusy, rozumíte, jo? Ta umělá inteligence dokáže dneska víceméně všechno to, co dokážete vy, a dokážete to i tak stvárnit, jo? Že umělá inteligence pozná prostě podle fotografie nebo čehokoliv, rozeznává obličeje, cokoliv, úplně přesně stejně funguje i náš mozek. My máme biologickou inteligenci v sobě, ten počítač má mechanickou inteligenci, ale funguje úplně stejně. A vytváří ty samý věmy, jestli mi teda rozumíte, jo? A teďka to ukazuje jenom to, že, a teď se omlouvám, že náš mozek je počítač, který tuhle tu realitu vypočítává, a tudíž ty představí o tom, že vlastně prožíváme počítačovou simulaci, jo? Jste slyšeli určitě, no tak to je, jo? Rozumíte, my si simulujeme to, co pak považujeme za skutečnou realitu, která je od nás oddělená. No a teď tím se dostávám k otázce, co je to ego. Nebo ještě začnem s tou kvantovou fyzikou. Hele, to pozorování totiž, jo, je jeden aspekt toho, co jakoby je, jo, protože v tom naše ta biologická síť jakoby vytváří ty věmy, včetně toho zvuku. Víte, já tak miluju ten příklad s tím zvukem. Filozofická otázka tisíc let stará je, když v lese se zřítí strom starý, jo, a otázka je, když v tom lese nikdo není, jestli ten zvuk existuje, co ten strom vydá, jo. Co existuje? Ten zvuk? Že jo, že existuje. Blbost, neexistuje. Když není nikdo, kdo by ho slyšel, hele, když není nikdo, kdo by ho slyšel, ten zvuk sám o sobě nemůže existovat. Zvuk sám o sobě nikdy nebyl, nikdy nebude. Já jsem kdysi vymyslel ten příměr, že na fotbalovém stadionu padne gol, všichni křičej, a teď, kdyby měl někdo možnost vystoupit z hlavy a poslouchat, jo, tak vidí ty rozeřvaný fanoušky a ty hráče, všechno, a bylo by tam absolutní ticho. Protože zvuk existuje jenom ve vaší hlavě. A teďka, jestli teda můžu já to na vás, a nedělejte si z toho, že abyste z toho neměli depresi, ale když si představíte, co to je telefon, jo? Jo, tak telefon je zhmotněný narrativ. Nikdo neví přesně, co tam jako je, oni si myslí jako nějaký integrovaný obvody a to, ale to už dneska taky navrhují počítače, takže asi nikdo není člověk, který by jako dokázal přesně jakoby vysvětlit, jak to funguje, pořád nikdo neví, co je to elektřina a tak dále. Ale to je úplně jiný téma. A teďka vy ten telefon si dáte k uchu a máte pocit, že potom tehdy můžete komunikovat s někým, kterým stejně komunikujete pořád telepaticky, jo? Ale ten narrativ vám umožňuje, že to považujete jako za skutečný. Já si myslím, že je to srozumitelný, že jo? No, jasně. Takže
A ten základ, jako co objevila moderní věda a nějakým způsobem se ne tak úplně jako akceptoval, je to, že vlastně jakýkoliv jem, zážitek skutečnosti, toho, co prožíváte, vzniká tím, že je pozorovatel, jo, který pozoruje něco, co neexistuje. To je kvantová fyzika, protože ty objekty neexistují. Části se elektrony, protony, nic z toho neexistuje per se. Existuje to jako, jenom jako imaginární vlnová funkce, která není z tohohle prostoru, je imaginární, neexistuje, ale schopnost vědomí je ta, že pozorováním této imaginární, toho prostoru variant, jo, který neexistuje, není to skutečně, hele, ty vlnové funkce nejdou pozorovat, ale interakcí s tím prostorem variant se vytváří vjem, neboli výsledek toho pozorování. Vidím červenou barvu, jo. Ale co je to červená barva, jo? Jak víte, že to v mých očích je, není zelená, ale říkáme tomu oba červená, rozumíte? Takže tam pak se dostávám k té otázce, co to je ego, co je to ten pozorovatel a kdo vlastně ve mně pozoruje to, co je tam venku. Jo? A teďka vy, když se dostáváte pak jako do těch otázek, víte, tohle se může zdát jako taková jako teoretická akademická debata, že jo, teď mě, když spadne šutr na nohu, tak cítím tu bolest, že jo, tak je jedno, jestli je to jako ten, jestli se budu na to dívat, jestli je ten kámen hmotný a způsobí mi bolest, anebo je virtuální nebo neskutečný, iluzorní, tak stejně mě to bolí, jo? Rozumíte? Takže by se mohlo zdát, že to žádný jako význam nemá, ale opak je pravdou, jo? Že to je ten základ, o kterém jsem mluvil, ten ontologický nebo takový ten metafyzický pochopení mého prožitku, jo, vám dává obrovský vhled do vlastních tvůrčích schopností, kde pak zjišťujete, my dneska objevujeme prostě tisíce let starý pravdy o tom, že pomocí meditace nebo vizualizace nebo něčeho, když to ty lidi věděli už dávno před miliony, nebo já nevím, jo, to nejsou jakoby nový věci, ale my k tomu docházíme vlastně dneska i na základě moderních vědeckých poznatků, ale nějakým způsobem se snažíme tento aspekt ignorovat. Jo, už to dokončuju, jo, už skončí, hele, dneska já se s tím stýkám často, že ezoterika, jo, že to ezo je jako urážka, jo, že jo, když někdo říká, hele, tady nesmíme, nebo něco prostě, ezo, to je špatně, jo. A opak ezo je to exoterické, jo, exoterické je prostě ta víra, že to existuje všechno jakoby tam venku, jo. Nicméně ta skutečná podstata bytí je ve spojení ezo i exo, jo, protože nakonec vy máte stejně zážitek, jako kdyby byl skutečný, i přesto, že skutečný není. Jo? Takže a co se týče toho ega, tak je to vlastně otázka pozorování, vlastně ta metafyzická otázka, pozoruje, kdo je vlastně ten pozorovatel, co pozoruje to, co pozoruje, rozumíte? A kdo je ten pozorovatel, co pozoruje, že pozoruje to, chápete, jo? Takže to je metafyzika a já vám řeknu, že i na to našli odvážní lidé v sobě uvnitř odpověď a zjistili, že součástí toho konstruktu, té simulace, je i simulace iluzorního pocitu, že já jsem něco odlišného nebo odděleného. Jo? Tomu se říká ta iluze duality, že já jsem něco jiného, než jste vy, jo, nebo než je ten kámen, nebo cokoliv. A když prostoupíte touto dualitou, jo, tak vám všechno to učení, které najdete, ať už v Bhagavad Gítě, nebo jak se jmenuje, nebo tady v Majáku v srdci, nebo v jakékoliv jiné knize, která využívá to, těch znalostí, které jsou tady desetitisíce let, tak zjistíte, že vám to dává obrovský smysl a nemusíte s tím už dál bojovat. Já jsem ještě taky chtěl se zmínit o tom, proč mě třeba ty východní filozofie tak fascinují. V Bhútánu mají ministerstvo štěstí, jo, znáte to? Ministerstvo štěstí. Já jsem nedávno přemýšlel o tom,
že kdybych měl nějakého programátora, tak bych, nebo kdyby se tady našel nějaký mladý, co umí programovat apky pro ty mobily, jo, tak si udělat aplikaci, která bude měřit vaší úroveň štěstí tím, že tam budete shromažďovat informace o tom, komu jste udělali radost v posledních minutách, jo. Kdy jste pustili po silnici přejít někoho, kdo byl mimo přechod, nebo když jste dali někomu přednost, i přesto, že tu přednost neměl, nebo jste udělali někomu radost někde, nebo cokoliv, rozumíte? Když to jsou tak krásný projevy štěstí, dělat radost třeba těm druhým, rozumíte? A kdyby byla apka na to, aby měřila a řekla by, hele, za poslední 24 hodin si nerozdal ani 10 000 korun, tak přijde, rozumíte, abyste, jo, hele, to, o tom to je, jako jak říkala Barunka tady, když chcete být v tom flow, tak se musíte, tak pro to flow je třeba něco udělat, když chcete žít v prosperitě, no tak musíte udělat přesný opak toho, co většina z nás napadne. Když chci žít v prosperitě, musím dřít, šetřit, neutrácet. Rozumíte, to přesný opak. No, tak, takže tak, děkuju. Rozumíte, až se vás někdo zeptá, co je toto ego? Ano. Já se omlouvám, co jsem způsobil. Já jsem tak jako nahodil. Tamhle se někdo hlásí. Ano. Jestli to všechno má nějaký smysl. Honzo, prosím tě, zkusme to vměstnat do hodiny. Ale zítra je taky den, ne? Že tak jako... Hele, na to bych doporučil, to je, samozřejmě musíme to tady zkrátit trochu, takže já bych moc doporučil knihu, my je občas vozíme sebou, ale dneska jsme je nevzali. Napoleon Hill, samozřejmě, Jak přelstít ďábla, znáte tu knihu někdo? Jo, nádherná kniha, ale hlavně jsem měl David Hawkins a ten například jedno Vzestup. Vzestup úrovních vědomí. Ale on to tam přeci popisuje, že v okamžiku, kdy se jako to vaše vědomí dostává na takovou úroveň, že chápete tyto, jako tu podstatu toho bytí i v tom, že vlastně možná ani svobodná vůle není skutečná, ale je iluzorní, že všechno, co vlastně děláte, že nezáleží, že nelze lpět na výsledku vašeho konání a tak dále, tak se zdá, že pak dojdete k cíli, který vám řekne, že vlastně je to úplně jedno, ať se děláte, co děláte, jak se snažíte, nesnažíte a že to vlastně žádný jakoby smysl nemá, ale to se zdá jenom při prvním pohledu, jo? Jenom na první pohled, jakoby ve skutečnosti, to, že se existuje, tak jako už to samo vlastně je jakoby tautologická smyčka, která jako naplňuje smyslem sama sebe. Ta samotná existence, že už existuju, tak ta samozřejmě jako se stává svým vlastním smyslem. Jo? A ten smysl je prostě, jak říká Jarda Dušek v těch dohodách, třeba to mi taky trvalo jako několik let, než jsem pochopil vlastně to, že dělej všechno, jak nejlíp umíš v každém okamžiku. Jo? Prostě když něco dělám, tak to dělám, jak nejlíp umím. Ale nezáleží na tom, co je výsledkem. Nelpím na tom, jak to dopadne. Nebo ty ovoce toho mého konání nejsou moje jakoby plody, jestli mi rozumíš. No, povídej ještě. Ty ne, já jsem tím zra... Ale... hele... Ten zdroj, to je, právě jsme se jako o tom egu, jo. Ego, jo, v tom vyšším jako mystickým slova smyslu člověk pozoruje, že uvnitř mě je pozorovatel, který jakoby zažívá tu realitu, kterou ale ten pozorovatel vlastně vytváří jako iluzi, jo. A v druhém kroku, to je ten tomu se říká ta mystická jako fáze, jo, smrt se tomu říká, mystická smrt, tak tam pochopí to ego samotný, ten pozorovatel, že i on sám je součástí toho iluzorního projektování zdroje, který pak vytváří iluzi něčeho skutečného. Jo? Takže já bych řekl, že vy, který jste hodně jako pokročili,
proto jste tady, jo, tak v první fázi pochopíte, že tohle je tak úplně jako skutečný a hmotný. Není, že je to projekce vašeho nitra, jo, majáku v srdci, to je prostě ten maják v srdci září a přes vaše myšlení, přes prvky víry, kterými tak vytváří ten vjem, to, že slyšíte zvuk, vidíte barvu a podobně, jo. A v druhé fázi, tam je jenom polovina z vás, bych řekl, tak podle mýho odhadu, nebo nikdo, začnete vnímat i to, že i ten pozorovatel, který se zdá být absolutní, jo, nám se zdá, že prostě ať se děje, co se děje, realita se může změnit, ale ten pozorovatel pořád tam jako někde je, jo, takže i ten je konstruktem toho samého zdroje, jo, a toho zdroje, který má tu schopnost pozorovat, jo, a to je jako nejvyšší mystická škola, dosáhnout tohoto poznání. Jo. Díky. Tady, jak Honza zmínil Jarouška, tak já bych chtěla jenom říct, můj děda říkal, když jsem byla malá, vždycky, když něco děláš, tak to dělej nejlíp, jak to teď umíš. Až to budeš umět líp, dělej to líp. Takže to bych řekla, že tím se lze hodně řídit, protože spousta lidí, když vykročí na tu cestu a chtějí něco změnit ve svém životě, tak mají pocit, když jde třeba o práci nebo o vztahy nebo o cokoliv, že napřed jakoby to musí umět precizně, musí to ovládat perfektně, než to má smysl dělat, než to má cenu do toho života začleňovat. Když třeba chcete začít podnikat, tak spousta lidí se připravuje na podnikání 3 roky a pak vůbec nezačne, protože říkají, tohle ještě neumím, tohle jsem nepochopil. A rozumíte, bojí se skočit, bojí se té změny. Stejně tak se trvávají v nefunkčních vztazích. Stejně tak odkládají řešení svého zdraví. Jo, to znamená, třeba chtějí zhubnout, stloustnout, chtějí si zlepšit nějak kondici a pořád to tak odsouvá, jako jsou to teoretici. Zkrátka všechno se snažíme se naučit a máme pocit, že prostě to ještě všechno nevíme, jo? Aby jsme s tím už začali. A nebo máme pocit, že to ještě není tak perfektní, aby to mohli ocenit druzí lidé, aby jsme to mohli nabídnout lidem, aby o to měl někdo zájem, aby nějakým způsobem to někomu udělalo radost. A pořád máme pocit, že musíme v něčem být perfektní, než to teda jde. Jo? A to je ten největší klam. Protože pokud vy chcete něco změnit, tak je nutný začít hned. A pokud zrovna teďko chcete, já nevím, prodávat vázané květiny a pracujete v kanceláři, tak je dobrý je začít vázat a ne čekat, vázat je rok, dva, než je někomu nabídnu a on řekne, no ale to není ono, jo. Jsem si to představoval jinak a vy zase, ne, tak ještě ne, a vážete dál. To je jenom příklad, jo, že ti lidé se bojí, pokud je to pudí a chtějí to dělat, to jakoby začít opravdu dělat. A děláme to v mnoha jako oblastech, protože pořád máme pocit, že to není ono. Když pochopíte, nebo když přijmete, že je to ono vždycky, když vám to dělá radost, že je to ono vždycky, když přitom cítíte radost, že něco připravujete, že o něčem přemýšlíte, že se odhodláváte vůbec k tomu připustit, že to změníte, tak jste na dobré cestě. Vždycky je to o tom, že se cítíte dobře. To, že budou přicházet překážky, pochybnosti, strachy a tak dále, to je věc druhá. Jo, to přijde. Ale pokud při té jedné myšlence máte dobrý pocit, to znamená, nechci už dělat tohle, chtěla bych dělat tohle. A pak teprve přijde to, ale jsi na to už stará, jsi na to moc mladá, nemáš praxi, nemáš tu školu, to už nezvládneš, jsou lepší, blablabla. Když to první je, že vnímáte radost, že to chcete, tak zatím jděte. Za každou cenu. Protože to znamená, že to je vaše cesta. Vaše cesta není o tom, jestli se někdo uvolí vám dát na něco razítko. Nebo jestli někdo se uvolí, že projdete nějakou zkouškou a řekne, jo, ty jsi teď odborník v tomhle oboru. Není to tak. Ano, oficiálně to tak je. Ale není to tak ve vašem životě. Vy můžete být na 3 papírech odborníci a můžete se cítit blbě, že to děláte. Nemusí vás to bavit. Nemusí vám to ani jít, i když jste ty odborníci. A naopak něco, co jste nestudovali, něco, co vám vždycky přišlo, že tím nemůžete vydělat.
Něco, co vám přijde, že tím neuživíte rodinu. Něco, co vám přijde, že se vám lidi budou smát, protože s vysokou školou jsem si otevřela večerku. A podobně to říkají běžně lidé. Něco takového, co ve vás něco zažehne, že to chcete prostě dělat, je to, co máte dělat. A pokud zatím půjdete, tak nemůžete udělat chybu. Mnohem větší chybu uděláte, když se budete držet na té dráze, která je úplně cizí, kterou vám naplánovali rodiče. Jo, nebo partner, partnerka, ale tam se drž, dobrý to je, na důchod to bude dobrý, výhody. A vy tam vůbec nechcete být, jo, vy to cítíte, ale ta zodpovědnost a ten tlak z toho vnějšího prostředí, který vy přejímáte, to je ten dar, co si berete. Dar, nedar. Jo, to znamená, ano, ano, má pravdu, ona má pravdu, on má pravdu, ale tady ve vás víte, že to vůbec nechcete, tak proč to děláte? Jo, já vždycky říkám, já vím, že je to těžký, můžete argumentovat a můžeme opět argumentovat velmi povrchně, potřebuji teď ten plat, musím zaplatit nájem, musím tohle, a kolik času denně trávíte tím, že nic neděláte, že jste u televize, nebo že se jen tak potulujete, koukáte do blba nebo do mobilu. Kolik času byste mohli věnovat něčemu, co vás naplňuje, třeba i při tom, co teď děláte, dokud vás to nepohltí natolik, abyste to začali dělat naplno. Víte, když jste na své cestě, tak nejste unavení. To je taková ta indicie. Když jste na své cestě a opravdu vás to baví, tak jakoby se stírá potřeba spánku. Zapomínáte jíst, ale jste plní vitality, energie, chcete to dělat. Prostě táhne vás to tam a nemůžete přestat. Když nejste na své cestě, tak nejvíc ve své práci hledáte místo, kde nemusíte dělat. A to dělá velmi mnoho lidí. A přitom by jenom stačilo třeba některé z vás tady proházet z těch pozicích a bylo by to všecko v pořádku, protože to, co třeba vy nechcete dělat, je tady něčí sen a naopak. Tak to zkrátka je. K tomu egu. Velmi krátce, Marku. Chtěla jsem jenom říct, že z mýho pohledu je ego taková naše odštěpená část. Naše odštěpená část, která nám chce škodit a kterou my musíme obejmout. To je nejkratší takové moje vysvětlení. Je to takový ten hlas, který vás neustále ponouká, abyste s lidma soutěžili, abyste se s nimi porovnávali, abyste sledovali hlavně ti venku, zprávy, lidi, situace, hlavně ne sebe, na to není čas. A vlastně vás jakoby odvádí od toho, abyste začali žít to, co opravdu chcete. Pokud ten hlas slyšíte často a pokud s ním vnitřně mluvíte, tak ho musíte obejmout, ne ho zahánět, ne se ho zbavovat. Ale prostě říct, já vím, že tady si vítej a vykašlat se na něj. Protože to, čemu vy nedáte energii, pozornost je energie, tak se ve vašem životě nemůže odehrávat. Pokud byste ode dneška dávali pozornost, a stačí opět 7 dní, jenom tomu, co vám dělá tu radost, nebo tomu, co se vám líbí. Ale stačí, pojďme ještě míň. Stačí, co se vám líbí, třeba ve výloze, na ulici. Kolik času dáváte tomu, že sledujete to, co se vám nelíbí? Ty, ta je oblečená, ty jo. Ten, hale, on, ty boty. Koukej, ona. Pořád, jo, pořád. Když budete k sobě upřímní, tak jdete a pořád někoho posuzujete. To je ten hlas. A ten jede. Zima, vedro, vlhko, je to moc daleko, nohy mě bolej, záda mě bolej, tenhle, ten, tohle, to, tohle. Pořád jedete. Když byste dali všechnu pozornost, je to o tom, kam vy nasměrujete. Jenom k tomu, co se vám líbí. Takže jdu a řeknu si, nádherný strom. Když prší a nemáte rádi déšť, tak si řeknu, super, tamhle je místo, kde se můžu schovat. Hele, pěkný, pěkná kniha ve výloze. Ten má hezký kalhoty, ten cukni. A přestanete si všímat, všimněte si, jak těžký to je návyk. Zkuste to jeden den, zkuste to zítra. Toho, co se vám fakt nelíbí a co vás irituje, štve, vy vyhledáváte normálně, vy vyhledáváte vědomě, co se vám nelíbí. Kdo to ví? A nikdo, všichni. Vemete mobil, jo, a teďko jako, ty ten je, ty, já ho nemůžu ani vidět. Jo, ale takhle to je? Nebo vás někdo štve v práci a furt, jo, zase ona. A pořád jedete, jo. Zkuste to teď udělat opačně. Zkuste se na to vykašlat na ten týden.
Zkuste hledat na ulici, v práci, pokud se neumíte zbavit mobilu, v mobilu, všude jenom to, co se vám líbí. Aspoň líbí, nemusí vám to dělat radost. Jenom si řeknete, že to je fajn, že třeba souhlasíte s tím názorem, že se vám líbí, co má ten člověk na sobě. Cokoliv, hledejte, co se vám líbí. A dejte mi pak vědět, co se stalo. Protože pokud týden udržíte svoji pozornost tady u toho, tak se odehrajou tři základní věci. Začnete se cítit líp a nebudete chápat proč. Začne vás to pudit k tomu, abyste opravdu to vydrželi ještě týden. A ještě týden. A stane se z toho návyk. A jakmile se z tohoto stane návyk, tak se váš život tak změní v tom energetickém poli kolem vás, že do vašeho života začnou proudit naprosto odlišné zkušenosti. Nebudete potkávat naštvaný lidi. Budete potkávat lidi, kteří vám budou přát úplně jiné věci, než takový to, no, mám se blbě. Naopak, jo, budete potkávat podpůrný lidi, budou se vám dít hezký věci, když bude o překvapení, tak to nebude prořízlá guma, ale bude to něco jiného. Změní se to. Celý se to změní. A pokud tohle vyzkoušíte a uvěříte tomu, tak se z toho stane vaše přesvědčení, že to funguje. A ve chvíli, kdy vy to pochopíte, že to funguje a to přesvědčení přijmete za svý, tak už nikdy nebudete chtít zpátky. Takže takhle málo stačí na začátku, pokud to opravdu chcete. Takhle málo. 7 dní pozornost jenom na to, co se vám líbí. Jakmile se přichytíte, a to se teda přichytíte několikrát za hodinu, že zase, je ten letadle, okamžitě si řekněte, vím o tom, ale a najděte něco, co se vám líbí. A dělejte to pořád dokola, i když vám to bude připadat legrační. A uvidíte, co se stane. Pokud doteďka se vaše situace nezměnila, tak to vyzkoušejte, protože evidentně ten způsob, který používáte, nefunguje. Takže vám držím v tomhle palce. Na minulém setkání zazněl příběh o pozornosti. Žák se ptal mistra, za jak dlouho se dostanu do nebe? A mistr říká, modlíš se? Modlím. 3x denně. Věříš v našeho Boha? Věřím. Za 10 životů. Cože? Až za 10 životů? Myslím si, že jsem příkladný a věřím a modlím se. No, kdybys ho nenáviděl, tak za 1, protože na něho myslíš častěji. Takže na co se soustředíš, to roste, to jsme řešili minule s Honzou i do plusu, i do mínusu. Navrhuji píseň a křest. Kolik máme času, jenom se zeptám. No tak sklidila si hodiny. Já si myslím, že určitě ještě hodinku. Hodinku máme. Máme? To máme. Tak já bych byla pro, aby jsme tu písničku využili. Jaká to bude, Světlánku? Prosím tě, využij píseň, to je krásné Amen. Zadání. Modlím se za těba. Modlím se, pojďme se postavit. Jdeme do akce. Já vás poprosím, protože při té písni přece jenom ta frekvence se lidem drží jako lépe, jo? Aniž by museli proto tak moc dělat. A já vás jenom poprosím, kdo chce, zavře si oči, kdo ne, nemusí. Ale až Světlan začne, jediný váš úkol bude si představovat duhu. Všichni jsme někdy viděli duhu. Každý si představí svoji duhu, a každý si bude představovat ty barvy jednu po druhý. Jo? Já budu říkat pouze, když bude změna barvy, nebudu vám říkat, jaká změna barvy. A zkuste udržet duhu tak, abyste ji viděli v duchu po celou dobu té písničky. Zbytek zkusím udělat já. A uvidíte, jak se budete cítit. Tak můžem. Tak napřed si představte duhu celou a teď už nebudu dál mluvit, jenom začněte první barvou, jo? Takže představte si první barvu. Najmenší kružnice je bod, největší nekonečno, nic vymrzol aj plamienok,
moje veličenstvo. V chráme, kde som sa modlil, druhou barvu, ani ticho o mne nevedelo. Za teba, za teba, za teba, do neba vyletela. Modlím sa za teba, modlím sa za teba. Třetí barvu. Modlím sa za teba, modlím sa za teba, modlím. Modlím sa za teba, modlím sa za teba, modlím. Modlím sa za teba, modlím sa za teba, modlím. Najmenšia kružnica je bod, najväčšia nekonečná, je plná pekných spomien. Pátou barvu, pokud jí nemáte, znova tu první. Moje veličenstvo, v chráme, kde som si spieval, aj ticho počúval, o tebe, o tebe, o tebe. Mi nebo povedalo, modlím sa za teba, modlím sa za teba. A následující barvu, která je vedle. Modlím sa za teba, modlím sa za teba, modlím. Modlím sa za teba, modlím sa za teba, modlím. Modlím sa za teba, modlím sa za teba, modlím. A následující barvu. Najmenšia láska je bod, najväčšia nekonečná. Stačí aj malý plamienok, aby trochu bolo teplo. A všetko je zrazu inak. Plamienok zohrieva dlane, iskra sa vrátila do očí. Ďakujem ti za ňu, Pane. A znova si predstavte celou dobu. Modlím sa za teba, modlím sa za teba, modlím. Modlím sa za teba, modlím sa za teba, modlím. Modlím sa za teba, modlím sa za teba, modlím. Modlím sa za teba, modlím sa za teba, modlím. A teď z té duhy vyberte jednu barvu, kterou máte nejradši. Modlím sa za teba, modlím sa za teba, modlím. A představte si tuto barvu. Modlím sa za teba, modlím sa za teba, modlím. Modlím sa za teba, modlím sa za teba, modlím. Modlím sa za teba, modlím sa za teba, modlím. Tak, teď máte všichni tu nejoblíbenější barvu. A já odpočítám 3, 2, 1. A i řeknu 1, řekněte jí hodně nahlas. 3, 2, 1. Takže děkuju. Můžete se posadit. Vy, kteří jste řekli modrou barvu, tak hledáte odvahu. Vy, kteří jste řekli žlutou barvu, tak už víte, že chcete něco změnit. Vy, kteří jste řekli červenou barvu, tak hledáte sebelásku. Hledáte cestu sama k sobě a hledáte ji teď aktivně. Vy, kteří jste řekli oranžovou barvu, tak vnímáte, že ne všechno, co se ve vašem životě děje, je to, co tam chcete mít. Vy, kteří jste řekli zelenou barvu, tak žijete relativně v harmonii sama se sebou, ale míváte pochybnosti. Vy, kteří jste řekli fialovou barvu, tak máte z něčeho strach. Vy, kteří jste řekli růžovou barvu,
tak hledáte obětí, hledáte lásku. A to může být i v harmonickém vztahu. Vy, kteří jste řekli bílou barvu, tak přijímáte sami sebe, ale máte něco v minulosti, co potřebujete dořešit. Je tu ještě nějaká barva, kterou jsem nezmínila? Tyrkysová. Pokud někdo máte barvu, kterou jste nezařadil do základních barev, tamhle se taky hlásila paní, jako třeba Tyrkysová, Nachová, zkrátka nechtěli jste říct tu základní barvu. Tak primárně potřebujete obejmout sama sebe. To znamená, snažíte se vyčlenit, a ne tak úplně vám to jde. Myslím vyčlenit z těch okovů tlaku této společnosti a toho, co žijeme. Každý se zamyslete nad tím, jestli vnímáte, že to tak máte, protože při léčivé hudbě se v energetickém poli otvírají odpovědi, které někdy nám napoví, co bychom vlastně měli primárně řešit. Někdy se na něco soustředíme a chceme to řešit. Vůbec slovo řešit je zvláštní. A pak zjišťujeme, že pohnout bychom v první řadě měli s něčím úplně jiným. Takže to je jenom taková malá nápověda před tou pak závěrečnou meditací. A teď asi je na řadě křest knížky. Tak, kmotr Jan Rak. Děkuju. Tak, mě je velkým potěšením, že mohu zmínit jenom pár slov teda o tom, co pro mě maják v srdci manifestuje, jo. To, co jsem tady říkal o inteligenci a umělé inteligenci, je něco, co kombinuje myšlenky a znalosti a poznání, které už v naší kolektivní mysli koluje. Ale někde uvnitř sebe, v srdci, máme přístup k neznámému, k intuici, ta, která nás oblažuje novými postupy, novými myšlenkami, a tou transformací prostě do vyšších dimenzí bytí. Takhle bych to řekl. Takže já přeju, ať každý v sobě nalezne co nejsilnější světlo majáku v srdci, které nespoužijem k tomu, aby jsme tuto krásnou inspirativní knihu pokřtili výjimečně ne šampaňským, ale tím krásným světlem Nachovým nebo fialovým, které skutečně tryská ze srdce. Jak si prosím tě vem tu hůlku čarodějnou, jo? Honza říkal, tam vzadu víte, že když se toho dotknu, že tu nebudu už za chvíli, tak... Já rozumím, nemusíme vystoupit ze své komfortní zóny. Vás mám ráda. Není to ebonitová tyč. Já bych teda určitě ještě sem pozvala Maxe, pojď k nám. Vy jste furt říkali, že vám nechci nikou ukázat, to je můj brácha. Já bych chtěla, aby byl u křtu mojí knížky. To je můj nejmladší brácha. Takže mám radost, že tady je s námi a bude tady jenom se mnou. Tak, jo, drž tyčky. Tak my úplně nevíme, co se bude dít, Honza, za nějakého komentáře. A pozor, aha. Takže... Maják v srdci, přátelé, křtíme za vašeho frenetického potlesku. Oh. Ještě určitě... To je nádhera. Ještě určitě možná byste chtěli vidět, jak to vzniklo, protože to vůbec není to, co si můžete myslet, že to je. To je něco, co vzniká u Honzy v laboratoři. Pani se ptá, zda jde o volnou energii. Tady je náš asistent Libor, vemte si jeho číslo a kdokoliv by chtěl. Libor, ano, děkujem.
Kdokoliv by chtěl, obraťte se na něj, můžete se přijet podívat. Jsou to samozřejmě úžasné, to vidíte, ne? Že samo o sobě je to něco nádherného. Ty elektrické výboje, které tady vidíte, tak souvisejí s teslovými technologiemi a vlastně manifestují jisté životní principy, protože v těch tvarech se odráží fraktální struktura a Fibonacciho řady zlatého řezu. Jo? Takže zde vidíte něco, co Tesla vlastně pochopil jako manifestaci, první manifestaci ducha v hmotě, že je elektřina. Takže tohle tady vidíte teďka. Haló? Já jen chtěla říct, že to není technoparty. To jsou nárazy těch výbojů, jo. Takhle pro nás lajky jsou to nárazy výbojů, ale pro Honzu je to něco, co, jak doufá, změní svět. Možná jsme tady u něčeho. Mladí tomu říkají beatbox. Tak lepší energetický křest jsme si nemohli přát. Děkujeme ještě jednou. Děkujeme. Děkujeme, bratře. Děkuju. Tak, a já bych teďko ráda zahájila takovou dynamickou meditaci, která může stát na prahu splnění vašeho přání. Budeme potřebovat na ní udělat takovou malinkou přípravu, takže já vás poprosím, než začneme, abyste se postavili a abyste se kolem sebe rozhlídli. Teď ještě nezačínáme, to je příprava. Abyste se rozhlídli, našli si ve vaší blízkosti někoho, koho fakt neznáte a obejmuli ho. Tak teď. Tady je ještě dáma volná. Jo. Obejměte se s někým cizím. Abyste vnímali, jak někdy stačí málo lidského kontaktu pro dosažení nepatřičnosti, jo? Takže poprosím vás ještě jednou, někoho ještě jinýho, a zkuste, prosím, to už je důležitý, se obejmout a říct mu v jedné větě svoje největší přání teď. Pojďte do toho. No? Zpívání. A je to. No, hlavně to. Tak, máme. Já počkám. Tak. A teďkom budeme mít takový složitý úkol. Musíme se všichni chytit za ruce tak, aby se všichni drželi. Jo? Vzhledem k tomu, kolik nás tu je,
To je zapeklitý úkol, ale kdo chce být v té energetické meditaci a ten kanál otevřít, musíme se držet za ruku, nebo za nohu, jo? Nebo vám říkat, držte někomu nohu, ruku. Pojďme udělat takovýho jako takhle hada, aby jsme nemuseli třeba opouštět ty řady a zkuste se opravdu... Ze zhora udělejte žebřík dolů. Ne, ze zhora musí opravdu to po schodech véc až dolů. Ten had musí být jeden. Jo. Můžete být různě napojený, ale je potřeba, abyste byli propojení, kdo chce být v energetickém poli, který povede odsud a začne u mě. Takže pokud někdo to chcete vyzkoušet, tak pojďte takhle s tím hadem dolů, po schodech normálně až k nám a tady zase poprosím, aby začátek hada šel nahoru na pódium. Jo? Pojď, Blanko, pojďte s hadem. Držte se. Tak stačí, když dojdeš jakoby ke Světlánkovi a já se napojím na Blanku a Honzu. Perfektní, jo? Takhle se posuňte. Maxi, pojď do hada. Pojď taky, pojď nahoru. Kdo si chce splnit přání, ten jde do hada. Tak, zkusíme to takhle. Honzíku, pojď se napojit k Maxovi. Max se chytí mě, já se musím dotknout chytit Světlana. Světlánku, já potřebuju u toho mluvit a zároveň se tě držet. Tož, a jak bude mluvit? Já potřebuju mluvit. Ty nemůžeš být neuzavřený, kde je tady nějaký konec hada? Tak pojďte, tady had se napojí k Honzovi. Honzíku. Ale musíme počkat hadovi. Chvilku, protože jdou z vrchu za náma všichni. Všichni, dobře. Jako pokud jsme propojení, tak klidně můžete být nahoře, jo? Důležitý je pouze a jenom, abyste byli v nějakém okruhu, který vede ke mně. Jo, ale oni nechtějí být na chodbě, víš, tak... Jo, takhle. Pozor na atomovou elektrárnu. Atomová elektrárna bude teď vypla, teď zapneme mojí. My na vás počkáme. Tak ještě někteří putují dolů. Snad nás sem zase příště pozvou teda. Pojďte mezi nás hlavně ti, kteří na toto moc nevěříte. Vy se držte opravdu pevně. Tak, já než začneme, než všichni sejdou dolů, tak vás poprosím, abyste si ujasnili, co si přejete. Může to být úplně cokoliv, ale opravdu jedna věc, někdo vždycky pak se snaží tam rychle vměstnat. Jedna věc, jedno přání, ke kterému otevřem energetický kanál a na ten by měl pak navázat ten týden pozornosti k věcem, který vám dělají radost anebo se vám minimálně líbí. A pak budu moc ráda, když klidně mi na e-mail, který je známý na webu, napíšete, co to dělá ve vašem životě. Takže jsme propojení, tak to je perfektní. Světlánku, Honzo, nesmíš ho pustit, jo? A já se tě potřebuji jako taky dotýkat. Můžeš mě, Honzo, držet taky? Zvládneš to nějak? Já budu mluvit. Perfektní. Tak, jdeme na to, jo? Potřebuju návykovou. Se omlouvám. Ještě vydržte, protože to je důležitý. Ještě jenom instrukce jednoduchý. Při této písničce vás povedu do takové jemné meditace, prostě si jen zavřete oči a když vám něco nabídnu, tak to zkuste udělat. Zkuste si to představit. A až tato písnička skončí, tak bych poprosila Světlana, protože budeme ve fázi, která vlastně bude velmi důležitá, aby pak zahrál cokoliv beze slov, aspoň minutu a dokončíme vlastně tu práci. Tak jo. Na návykovou, ano.
mikrofon, tak se tam posuneme s hadem. To vy jsme tady. V pohodě? Jasné, můžeme. Tak jo. Takže já vás poprosím, zavřete si oči. Úplně jednoduše si představte svoje přání. A až Světlan začne, tak já vám budu říkat odstíny barev. A vy si je pouze zkuste představovat. Až skončí písnička, tak vás povedu slovně do meditace, která bude trvat ještě minutu zhruba. Tak můžeme začít. Představte si, co opravdu chcete. Držte se pevně s lidmi. Vysokonávykový dopamínový okruh. A představte si bílou. Je vytvorený. Bílou barvu. Ale je ti to fuk. Jsi se pristihl. Představte si ještě víc. Že se celý den směješ. A velkou radost máš. A teď žlutou. Že se tak děje. Sytější žlutou. Láska k životu se takto začíná. Možno si Sládkovič a ona Marina. Někdy vyhorí, někdy pretrvá. Láska k životu nie je náhoda. Světle oranžovou. Vysoko návykový dopamínový okruh. Tmavo je oranžovou. Vytvorený, ale je ti to fuk. Světle modrou. Jsi se pristihl, že v oblakoch lietáš. Nejtmavší modrou, co umíte. A že jsi svobodný a už si to nedáš. Červenou. Láska k životu je cesta nádherná a něco podstatné pre teba znamená. Tmavě rudou. Možná i hluboké, trafené dovnútra, tak ju chyť za ruku a si to vychutnaj. Hnědou. Veď predsa vieš, že sa rádovať smieš. Rúžovou. Sny rýchlo letia do oblakov. Veď predsa vieš, svietle fialovou, že nádherne znieš. Život ťa láka, tmavie fialovou, vysoko návykový, tmavie modrou, dopamínový okruh, je vytvorený, ale je ti to fuk, šedou, si sa pristihol, černou, že sa celý deň smeješ, a veľkú radosť máš. Sytě zelenou. Že sa tak deje. Láska k životu. Tmavě zelenou. Raja, vedia to básnici a vieš to ty a ja. Keď bude za nami všetko to prežité. Tmavě rúžovou. Podstatné ostane ukryté. Nás. Bílou. Vysoko návykový. Světle žlutou. Vysoko návykový. Vysoko návykový. Tmavě žlutou. Vysoko. Růžovou. Vysoko návykový. Vysoko návykový. Tmavě růžovou. Vysoko návykový. Vysoko. Světle fialovou. Vysoko návykový. Vysoko návyková, vysoko návyková, bílou, vysoko, vysoko návyková, vysoko návyková, světle modrou, vysoko návyková, vysoko, červenou. Pořád vnímejte bílou barvu. Představte si zasněženou krajinu. Cestu v lese, po který jdete. To znamená, nevidíte sebe, ale vidíte cestu svýma očima.
a představte si, že dojdete k lesu. Blíž, jako kdybyste z té cesty uhnuli, chtěli jste do lesa. Takže míjíte první strom, všude okolo je sníh. A před sebou vidíte žlutý světlo. Míříte k tomu světlu a to světlo sílí. Je to jako kužel žlutého světla, který je teď všude kolem vás a vy do něj vcházíte. Až bude žlutý světlo všude kolem vás a budete mít pocit, že vás hřeje, tak si sformulujte svoje přání tak, jako by už se to stalo v přítomném čase a poděkujte za to, že se to stalo. Já budu pomalu odpočítávat od 5 do 1 a až budu u 1, tak zkuste co nejvíc vděčností říct nahlas děkuji. Potom se můžete pustit a usadit se. 5, 4, 3, 2, 1. Děkuji. Můžete se posadit. Můžete se pustit. Já bych se ráda jenom zeptala, kolik z vás mělo problém si představovat jednotlivé barvy? Někteří ano. Tak chci jenom říct, že tam, kde byl problém si představovat jednotlivé barvy, tak by bylo opravdu dobré se soustředit na proces vizualizace. Jo, já to teď mám i nově, je to na Facebooku, živě jsem vysílala vizualizaci, ale chtěla bych jenom říct, že tam, kde je potíž jít do vizualizace při dynamické meditaci, která může otevřít energetický kanál, tak je opravdu dobrý projít tím vizualizačním procesem. Vy, kteří jste s tím problém neměli, tak minimálně teď byste se měli cítit vnitřně pokojnější a lépe. A pokud na to navážete tu cestu, o které jsem mluvila, to znamená cestu pozornosti na to, co se vám líbí a co vám dělá dobře, tak byste měli během pár dní ve vašem životě zaznamenávat, budete-li pozorní, takové malé zázraky. Takže doufám, že mi dáte po tom týdnu nebo po 2 týdnech vědět, pokud budete chtít, a budu ráda, když to vyzkoušíte. Děkuji. Děkujeme, budeme rádi a vděční za vaše otázky. Kdyby bylo potřeba něco doplnit, prudce nesouhlasit, a podobně mávněte, nebo na nás houkněte, křikněte. Pro záznam se pokusíme otázku i zopakovat, nebo za vámi přiběhnu s mikrofonem. Klidně se do toho pustíme. Děkuju. Dobrý den, zdravím. Já mám takový dotaz. Když se snažím být pozitivní a právě hledat ty dobré věci každý den, tak jak mám reagovat, když právě potkávám ty negativní lidi? Já třeba jsem nadšená, že prší a ten člověk mě snaží, jakoby, no, řekne, ježiš, to je hnusný počasí a já nevím, jak si to nebrat osobně. Nebo jako já se snažím, ale je to fajn, že prší, protože máme zalito, všechno vykvete, bude hezky, ale ten člověk furt vedle mě je ten negativní a já potkávám vedle sebe furt jenom takovýhle negativní lidi. My tomu říkáme, teorii máme zmáklou dobře, ale... Pokud potkáváte jenom takovýhle lidi, tak jste takový i vy sami. Minimálně směrem sami k sobě. To znamená, míváme to, pokud sami sebe kritizujeme, pokud sami o sobě pochybujeme, pokud nějakým způsobem, jakýmkoliv, sami sebe nepřijímáme. Máme pocit, že bychom na nás měli změnit první, poslední.
Jo, nemusí to být, že se tak být, že se tak chováte i k jiným lidem, ale to vaše energetické pole souzní s těmito lidmi. Já mám vyzkoušeno, že když to opravdu změníte, ten váš vnitřní pocit, to znamená, že se začnete soustředit na to, o čem jsem tady mluvila, tak jak se vaše energetické pole začne měnit, tak se dějí tři věci. Buď ti lidé, kteří prudili nebo vás neustále atakovali podobnými věcmi, z vašeho pole zmizí. Netvrdím, že je někdo někam vcucne, ale oni opravdu zmizí, jo? Nabídnou jim jinou práci, soused se odstěhuje. Těch případů, kdy máte pocit, že to je nemožný a děje se to, jsou stovky. Nebo se začne dít to, že k vám se ten člověk začne chovat jinak. Vy třeba vnímáte, že do svého okolí se chová furt stejně, ale k vám se začne chovat jinak, aniž by on věděl proč, už se k vám nemůže chovat jako dřív. No a nebo se stane to, že odejdete vy. Jo, ono to vždycky nejde, proto jsem začala tou možností číslo 3. Ale buď z té situace hned odejděte s tím, že si v duchu řeknete, že ten dárek nepřijímáte, nebo se začne dít to, pokud se to bude opakovat, ale vy ten dárek jakoby nebudete přijímat, to znamená, řeknete si ano, zřejmě teď bych se měla cítit takhle, ale já to odmítám, děkuju. A zaměříte svou pozornost na něco, co se vám líbí, nebo co vám dělá radost, tak se ta vaše pozornost už nebude, takhle nebude energeticky potencovat to, co ten člověk vám chtěl dát, ten neblahý dárek. A čím víc to budete dělat, tím víc se vlastně začne dít to, že to vaše, je to pořád o vás, energetický pole se změní. A jakmile se změní, tak ve vaší přítomnosti ti lidé se začnou chovat jinak. Já mám spoustu zkušeností, některé jsou velmi intimní, takže se mi hůř sdílí, jo, v tom, že nechci, aby se mluvila o lidech, kteří tady nejsou, ale opravdu to velmi funguje, že i člověk, který roky se vás snaží, já nevím, urážet, škodit vám a tak dále, tak prostě to ucítí energeticky, vůbec to nemusí chápat, vůbec není třeba mu nic vysvětlovat. A vy, když se přenastavíte, tak jeho reakce směrem k vám začnou být naprosto odlišné. A nebo vás začne jakoby, začne se vám vyhýbat. Začne vás jakoby míjet. Nebude chtít prostě do toho jít. Funguje to velmi. Pokud změníte svoje energetické pole, pokud vy budete v tom nastavení, které chcete kolem sebe vidět, alespoň několik dní, aby to mohlo fungovat, tak v tu chvíli se ti lidé prostě kolem vás změní. Ono, co já vždycky říkám, že kulisy spadnou a úplně se postaví nové. Někdo odejde, někdo přijde, někdo se vám omluví, někdo naopak třeba ještě přidá a když uvidí, že to nefunguje, že prostě to přes to vaše pole nejde, tak už vás nechá na pokoji. Ale vždycky se vy ladíte k těm lidem, kteří na to reagují. Jo. Není to někdy naopak, to znamená, oni jsou odrazem toho, co my si tady neseme. A nemusí to být tak, že vy jim taky škodíte, ale můžete škodit sama sobě. Prosím. Díky. Honzíku, taky něco k tomu? No, já s tebou souhlasím. Já se taky domnívám, že když prožíváme nějaké takovýhle situace nebo vztah, takže je to zajímavá vlastně výzva pro vás, jak to jakoby řešit, ale ne na úrovni takový, to, že jako, rozumíte, že většina lidí řeší problémy tak, že třeba odejdou ze vztahu a vytvoří si nový vztahy a nový problémy, že jo, takže je dobrý se prostě pokoušet právě tou EZO cestou, jo, a najít tu pravou příčinu a to souhlasím s Baronkou. No. Dokud v sobě to člověk nezmění, to jeho nastavení, tak se ty věci budou pořád opakovat. Můžete mít tři podobné vztahy. Jeden, každý začne jinak, každý bude vypadat jinak a na konci všechny dopadnou stejně, jo? Že se ten člověk ukáže třeba v tom podobném světle. A takhle to je ve všem, ve vztahu k dětem, ve vztahu ke kolegům, ve vztahu k práci, funguje to úplně ve všem. Takže dokud
to nenastavíme v sobě, nelze to udělat, aby ten vnější svět byl v té naší subjektivní realitě jako k nám vstřícnější. Dokud budeme čekat, až se někdo změní, aby nám mohlo být líp, tak se nikdy nedočkáte. Tak to zkrátka je a máme to naučený naopak a je to velká škoda. Víte co, já bych si můžu ještě doplnit, jo? Obrovská moudrost, jo, je neposuzovat. Jo. Je to těžký, ale je to obrovská moudrost, protože posuzování je výrazem nedostatečného respektu sama k sobě, protože to, co já sám si vytvářím, jo, tak to pak posuzuju. A takže vlastně já posuzuju neustále sám sebe, jo, negativně. Jo. To znamená, že podle mě jedna z nejhlubších moudrostí je prostě akceptovat sama sebe tím, že neposuzuju nic, co se děje a v tom okamžiku se harmonizuju vlastně sám se sebou a dějou se zázraky, jako například tenhle. Dobrý večer, já jenom trénuju nehodnotit si vědomí už třetím rokem. Je to hodně těžká disciplína, mám ještě toho hodně před sebou, ale mám už toho hodně za sebou a ty výsledky jsou. Takže asi tak. Díky. Já jsem jenom ještě k tomu chtěla říct, že jak tady říkáme, nehodnotit a nesoudit, když se to zdá těžký, protože je to návyk, že jo? Takže člověk to dělá neustále a když se začnete vědomě koncentrovat na ten jeden okamžik, tak se přistihnete tisíckrát za den, že to děláte ze začátku. A je dobrý to nejenom, jako, nejenom to přestat dělat, ale právě dělat to, ale do toho plusu. To znamená, jako když se při něčem přichytíte, tak neříct, to jsem neměla dělat, ale naopak okamžitě na té situaci nebo osobě najít něco k ocenění. Tím úplně tu energii změníte. Vy do toho můžete jít ze špatnou energií, jako je, ten vypadá, nebo ta mi ublížila, nebo to. A když si to uvědomíte a budete to vědomě dělat těch několik dní po sobě, tak vy to můžete hrozně rychle otočit, hodně rychle otočit. To znamená, že si řeknete, ale má krásný oči, nebo hezky se chová ke svým dětem, nebo otočíte to, prostě okamžitě i na té cizí osobě něco oceníte, tím se budete přichytávat a tím vás to bude nutit to přestat dělat, protože čím víc budete někoho soudit, tím víc ho budete muset chválit. A to je docela lekce, jako samolekce, kterou si ten člověk dá. Vemte si, že máte někoho, kdo vám takzvaně leží v žaludku a teď máte, že jo, ho na očích a pořád byste něco generovali a vy budete muset říkat, ale má krásný vlasy, hezky se dneska oblík, umí zdravit, určitě si čistí zuby. Rozumíte? A čím víc jako do toho půjdete, tím víc ho budete muset vlastně oceňovat za cokoliv. Nebo vlastně chválit, lidově řečeno. Tím se dostanete vy okamžitě do energie, která se zvedá, která zvedá vaši vibraci a zároveň je to obrovská lekce pro každýho, protože pak zjistíte tady na tom, kde se uchválíte první dny, jak hodně jste soudili. Je to na tom krásně vidět, jo? Vlastně vás to tam pořád bude vracet a až nastane den, kdy nebudete chválit za stolik, tak vlastně zjistíte, že jste přestali soudit. A jde to krásně spojit. Děláte oboje najednou. Takže to je jenom takovej tip. Tam byl dotaz nějaký. Děkuju. Já bych ráda přijala 7denní výzvu radosti. A chci poprosit o konkrétní tipy, protože neumím si představit, dobře, tak já začnu třeba radostně, budu ve všem hledat to dobrý, ale teď, když se vemu teda běžnej den, vezmu si děti, teď třeba se začnou hádat, teď prostě kolem se vytváří negativní energie. Co se, jak pojmout ten den v radosti? Co všechno ještě je OK, není OK? Únava, neúnava, jak moc mám být radostná konkrétně, pokud... kdybych mohla poprosit. Nemyslím ty děti, ale jako obecný typy na jak zvládnout ten den radostně. Pokud člověk to opravdu pojme, takže se rozhodne to realizovat, tak je třeba si říct, že moje děti jsou odrazem mě samotný.
Jo, to tak zkrátka je. Jsou odrazem vztahu v rodině a jsou odrazem hlavně toho energetického klimatu doma. Ať už si to uvědomujeme nebo ne. Někdy rodiče si myslí, že když třeba jsou špatně naladění, třeba z práce, ale nedávají to najevo a chovají se k dětem s respektem a snaží se, takže když ty děti zlobí, tak jako to nechápou, jo, to čí je to, protože jsou unavení, teď oni dávají najevo, ale teda laskavost, ty děti třeba jedou zrovna, že jo, takzvaně, a oni nevidí, že ty děti vůbec nepotřebují vaše verbální laskavé ujišťování, ty opravdu jsou napojeni na to energetické pole. Do 6 let 100%, z mý zkušenosti do těch 10-11 let minimálně z 50%. To znamená, pokud si řeknete, moje děti se chovají tak, jak já se uvnitř teď cítím, tak odhalíte příčinu okamžitě. Jo? Oni opravdu to vydetekujou a zcela nelogicky z vašeho úhlu pohledu na to reagují. To znamená, určitě v této výzvě, pokud děti začnou, jak se říká lidově řečeno, zlobit, nebo se projevovat tak, jak vy si nepředstavujete, tak vždycky do toho jít s láskou. Kleknout, když jsou malí. Děti vždycky, když komunikují s dětma, tak komunikují z očí do očí. Pokud na malé dítě koukáte takto, tak si představte, že tak někdo kouká na vás, jak vám to je příjemný. Kor, když vás jakoby za něco tepe ten člověk. Je to nepříjemný. Je to nepříjemný i malým dětem. Stejně tak, když těm dětem chceme něco sdělit, tak je dobrý do toho jít s laskavým respektem. Pokud se děti hádají a řežou mezi sebou, tak si představte, jaký by bylo vám, kdybyste se s někým hádali, což určitě každý prožil, nebo se s ním dohadovali, nebo vám sděloval něco nepříjemného, protože to se děje teď mezi těmi dětmi. A teď by se ozval někdo třetí, zkuste si to představit a řekl, nechte toho, jo? A teď vy jste třeba v té hádce, tak ho pošlete kam? Rozumíte mi, já se vám snažím jenom to přiblížit, že když ty děti řeší něco mezi sebou, tak my jsme ti, kteří by měli jenom jako posvítit na tu cestu. Mně se osvědčilo opravdu obejmout ty děti, ujistit je o tom, že je mám ráda, ať dělají cokoliv, protože jakmile tam není to cokoliv, ta bezpodmínečná láska, než se to napraví, jo, oni pak s tím přestanou. Tak ty děti mají pořád pocit, že je máte rádi jenom za určitý situace, když jsou takzvaně hodný. A mají pocit, že opravdu, když jim hubujete, anebo když jim říkáte, teď fakt zlobíš, to je hrozný, že je nemáte rádi. Pro ně ta primární informace je, nemají mě rádi. A pak to dítě reaguje dvěmi způsoby. Buď se bojí, jo, a začne být teda hodný. A uděláte z něj někoho, kdo bude mít ohlý hřbet a půjde tím životem do dospělosti, dokud zase nebude chtít najít svůj maják. A nebo se vás bát nebude a bude vás ve vašich očích provokovat ještě víc, protože chce vaší pozornost, potažmo lásku, za každou cenu. Pak ty děti tu pozornost jsou schopní vyžadovat jakýmkoliv způsobem, protože pro ně je lepší, když ta pozornost bude i neprospěšná, než když není žádná. Než když jako vnímají, že vás naštvali, že vás nezajímají a tak podobně. Takže problematika dětí by byla na celý večer, ale z mého pohledu říkám, kor v těch 7 dnech, jenom láska. Tam jako nic víc není potřeba. A uvidíte, jak rychle to zafunguje, když matka, která je zvyklá na děti třeba křičet, zvedat hlas, protože je zoufalá, řvát na ně, že je unavená, že jí zničí a tak dále, se začne chovat způsobem, že k ním půjde, obejme je a řekne, já vás miluju, i když třeba to, co teď děláte, mně se nelíbí, ale jestli vám to teda vyhovuje, a nechat je bejt. Uvidíte, co to bude dělat, protože za pár dní, když ten člověk sám sebe ukočíruje, se celá situace změní. To je, pokud vy dokážete být klidní a pokud vy dokážete dávat bezpodmínečnou lásku, a to spousta lidí neumí, přísahají na to, jak milují děti, ale milují je jenom, když jsou podle jejich představ. A pak někdo přijde a řekne, že chce dělat jinou školu, nebo že nechce dělat žádnou školu, nebo že je gay, nebo že nechce nikdy děti.
a oheň je na střeše a ty rodiny se kvůli tomu rozpadají a jsou z toho sváry a nebaví se několik let rodiče se svými dětmi. Jen kvůli tomu, že to dítě chce žít svůj život pro Boha. Takže z mýho pohledu opravdu, jakmile vy budete klidní, jakmile vy je přijmete bez podmínek, tak oni to velmi rychle nacítí a začnou vás respektovat, protože s jakým respektem se k ním chováte vy, s takovým respektem se chovají oni k vám. A dokud budete v té pozici, že máte pocit, že vy stále tady rodič a tam je někde to dítě, tak se to nikdy nemůže změnit, protože ta jeho duše se bude chtít pořád vymanit z té potupné pozice, kam ho jako ten rodič i při dobrém záměru jako dává, jo? Ve chvíli, kdy pochopíme, že to není tak a tak, ale že to je vedle sebe, tak se začnou dít opravdu zázraky. To můžete během týdne ozdravit ty vztahy v té rodině tak, že máte pocit, že je někdo kouzelnou hůlkou proměnil. Takže tak. Děkuji. Barunko a Honzíku, mám na vás ještě takovou prosbu. Dá se to uplatnit, tyto postoje, i k postiženým lidem, kteří mají sníženou inteligenci, nebo já pracuji i s lidmi, kteří jsou bezdomovci, takže mají většinou problém s alkoholem nebo s drogama. A někdy ta práce je velmi náročná, tak jak jim jakoby nejlépe pomoci? Člověk samozřejmě jde do toho, že se snaží udělat pro ně to nejlepší s takovou, jak bych řekla, bezpodmínečnou láskou, nebo prostě vím, že ty některé příběhy jsou opravdu velmi náročné, tak nevím, jak já bych to sama jako zvládla, tu jejich situaci, které oni jsou, ale jak se k tomu třeba taky postavit, nebo je to taky s otevřeným srdíčkem, nebo jo, jestli se to dá tak nějak tady to, co jsi teďka říkala, nebo jak by se to dalo ještě uplatnit, když člověk potká takovýhle lidi a jak s nima jakoby jednat, nebo jo, rozumíš? Co se týče lidí se závislostmi, tam stačí někdy si položit otázku. Proč to ten člověk dělá? Proč myslíte, že člověk pije alkohol a nebo třeba užívá drogy? Proč člověk kouří? Kdo kouří? Proč kouříte? Cítíte se přitom líp, když to děláte v tu chvíli? Když člověk má jakoukoliv závislost, tak to dělá proto, protože se chce cítit líp. Cítí se špatně. Když přejde k jakýkoliv látce, je úplně jedno, jestli to je alkohol, drogy nebo cokoliv jiného, tak má pocit, i když logicky ví, že ho to může zničit, logicky ví, že mu to ničí tělo, logicky může vědět, že to pak bude ještě horší, ale pro ten daný okamžik ten člověk si jde pro osvobození z toho pocitu. Ten daný okamžik, kdy začne pít, začne si aplikovat nějakou látku, sahá po cigaretě, se chce uvolnit a chce, aby se mu od něčeho ulevilo. Jo? To je začátek. Začátek závislostí. Že ten člověk utíká k té látce proto, aby našel lepší pocit, aby na něco zapomněl, aby mu za jakoukoliv cenu, to je důležitý zdůraznit, bylo lépe. Ve chvíli, kdy si to člověk uvědomí toto, a ve chvíli, kdy si to uvědomí terapeut, který s člověkem pracuje, tak mají nakročeno k tomu závislost postupně odbourat skrze to, že ten člověk se musí naučit mít rád sám sebe a musí znát svoje poslání. Je málo takových, kteří takto pracují, ale jsou. A mají neskutečný prostě výsledky v té práci. Protože když přijde drogově závislý anebo alkoholik a vy mu budete říkat, tě to ničí, podívej se, tak se na to už vykašli, tak on tak jako schlíple řekne, že ví, že to tak je a že mu to nejde a vy řeknete, tak omez tu skleničku a on, jo, tak jo. Pak mu to nejde, pak je z toho ještě sám na sebe naštvaný, že jo, že to znova porušil. Nedej bože, když ještě potom pod vlivem těch látek někomu ubližuje nebo dělá věci, které mají daleko sáhlý důsledky, ale ten člověk je jenom nešťastný. A
To je z mého pohledu třeba pochopit. Ne s tím souhlasit, ale pochopit to. Protože pokud toto pochopíme a najdeme příčinu toho, proč ten člověk tu úlevu hledá takto, zřejmě proto, že mu to jinak nejde, nebo mu to nikdy ne, jako jiný způsob nikdo neukázal, tak můžeme toho člověka laskavou formou navést k tomu, že začne hledat jiný způsob. A on ho musí najít, on se musí rozhodnout a on musí souhlasit. Jinudy to nejde. Jinudy můžete někoho na nějakou dobu v uvozovkách znásilnit, ale stejně to dlouho nevydrží. To je k závislostem. A ještě bych chtěla říct k těm lidem, kteří třeba mají jiné vědomí nebo jinou formu inteligence. Já si myslím, že každý člověk, i když třeba tady padla věta snížená inteligence nebo něco podobného, který má třeba něco snížený, má zase naopak něco zvýšený. Jo? Mně se to hodně ukazuje mezi lidmi, že ten člověk může mít sníženou formu třeba inteligence, ale má zvýšenou formu intuice. Nebo když ho zavedu do vizualizace, tak má neskutečnou představivost. Jo? Nebo se umí úplně koncentrovat do meditace, protože je mu úplně jedno, co se kolem něj děje a nevnímá nebo ani nechápe. Jo, tolik, co se kolem něj děje. A tito lidé velmi dobře reagují, právě bych řekla, na meditaci, na hudbu a na takové to laskavé přijetí. Jo? To je všeobecná rada z mýho pohledu. Ale chtěla bych říct, že opravdu každý z nás má potenciál v nějaké oblasti se dostat blíž k sobě sama. A jakmile ten člověk se k sobě sama dostane blíž, tak může na sobě pracovat. A tady ještě bych jenom chtěla říct malinkou věc, že nikdy se nedívám na výsledek, ale dívám se na to, kolik energie musel vynaložit. Protože, a proto nechápu moc školní systém, který dneska jako tady ještě pořád je, přijde mi prehistorický, nemůžete vedle sebe postavit tři děti, žádný tři lidi a chtít po nich stejný výsledek, když každá startovní čára toho člověka je úplně jinde. To znamená, pokud se podívám na výsledek, tak se mi může jevit, že klient číslo 3 udělal největší pokrok. A pokud se podívám, kde začal, a kolik energie vynaložil, tak můžu zjistit, že to je někdo, kdo má z mého subjektivního pohledu nejhorší výsledek. Takže vždycky se dívat na pokrok toho daného člověka a vykašlat se na výsledek, protože ten je pro každého zcela subjektivní. Děkuji. Preferujeme ještě osobní setkání po skončení téhle besedy, tak já vás poprosím o poslední otázku, ať se můžeme ještě potkávat osobně s Bárou a s Honzou. A viděl jsem ruku. Tak ano, zdvojíme dotaz. Dvě ruce. Dobrý večer, já bych se chtěla zeptat, jak nalézt své poslání. A máme čas do rána? Dobře, dobrý večer, já jsem se chtěla zeptat. Já bych chtěla jenom říct k tomu poslání. Já mám opravdu obsáhlé video na YouTube, mám pocit, že se jmenuje, jak nalézt svoje poslání a snažila jsem se to tam hodně podrobně sdělit. Tak jenom vás na něj odkazuju, protože to by byla odpověď minimálně na těch 40 minut, aby to mělo smysl. Díky. Já jsem se chtěla zeptat, když je člověk úplně na začátku té cesty, jak změnit život. Já mám pocit, že je těch podnětů, co dělat, tolik, i to, co si říkala ty, Baru, teď, být radostná, vizualizace, odbourávat negativní myšlení. A když je člověk úplně na startu, tak já mám pocit, že pak těch podnětů mám tolik, že vlastně nevím, co dělat dřív. Kdybych si uvědomila, že jsem úplně na začátku a věděla bych, že
se moje pozornost moc štěpí na moc teorie, kterou nedokážu uvést do praxe, tak bych dělala minimálně měsíc, dva, tři, jenom vděčnost. To znamená, ráno i večer bych si odpověděla a procítila tři vděčnosti. Nejvíc, za co jsem vděčná z toho, co se událo kdysi, nejvíc, za co jsem vděčná ten daný den a za co můžu být vděčná do budoucnosti. To znamená, představila bych si, co si nejvíc přeju a procítila bych za to vděčnost, jako kdyby už se to stalo. A dělala bych to jenom ráno a večer. To stačí. Pokud toto někdo bude dělat každé ráno a každý večer, tak uvidí změny. Děkuji. Honzo, Baru, poprosím vás o finálový vzkaz a Světlana o píseň, ať máme prostor se tady ještě setkat. A v jakémkoliv pořadí tedy zjevně, ano. Takže Světlan si vzal kytaru. Vě, že nemusí úplně vážně svůj život pochopit. Už vě, že netreba len sa mu odovzdať na tých pár chvíl. Už vie, že nemusí nastúpiť do vlaku, keď kráčať sa žiada. Už vie, že netreba. A tak som spomalil a zhodil náklad. A radosť je tu bez príčiny, zo samého dna na výšiny. A radosť je tu bez príčiny, zo samého dna na výšiny. Že nemusí hľadať lásku, keď všade ju vidí. Už vie, že netreba, veď stále je tu okolo nás. Už vie, nemusí. A to je ten kľúč od správnych dverí. Už vie, že netreba, veď slnečný lúč mi na cestu svieti. A radosť je tu bez príčiny, zo samého dna na výšiny. A radosť je tu bez príčiny, zo samého dna na výšiny. Že nemusí, ale ak chce, tak sa znovu narodí. Už vie, že netreba,
rád, ale prýděm opět stretnúť těba, láska a radost je tu bez príčiny, zo samého dna na výšiny. A radost je tu bez príčiny, zo samého dna na výšiny, zo samého DNA na výšiny. Tak, já myslím, že v tom bylo vlastně všechno. Už vím, že nemusím. To je velmi silná myšlenka. Druhá, odhodit ten baťoch. Z mého pohledu emoční náklad, který si nesem z minulosti a necháváme ho pořád, aby ovlivňoval naši přítomnost, z které tvoříme budoucnost. A já bych vám chtěla říct jenom děkuju, že jste přišli. Někteří rádi, někteří třeba v rozpacích a někteří, že nevíte, co se svým životem a nevíte, kudy se vydat. A pokud jste si dali šanci dojít až sem, tak nevěřím, že to je náhoda. Je to vždycky vaše rozhodnutí, ať už vědomí, anebo nevědomí, ale byli jste tady. A tak máte možnost svůj život změnit. A já věřím, že moje energie vám v tom pomůže a že minimálně to vyzkoušíte. Děkuju vám všem, že tady jste. Mějte se krásně. Děkuju. Bára Anglišová, Honza Rák, Světlan Majerčík. Děkujeme. Děkuju moc. A ještě mám na vás jednu prosbu. Až přijdete domů, podívejte se do zrcadla. Zapomeňte na to, že k někomu zhlížíte a řekněte jenom, mám se rád nebo mám se ráda. Už tímto krokem pro sebe uděláte něco obrovského, věřte mi. Krásný večer.